Jsem se, jak to bude fungovat. Zdarec lidi. Dneska zase Kresaut a Human Labs. Nebo Human Fall. Já ani pořádně nevím, jak se to vysiluje. A... Human Flat Fall se tomu mluví. No, přesně tak. Dneska teda vám v rychlosti předvedu, jak funguje ten crafting. Protože někteří z vás asi bádají, když ono to je tak jednoduchý. A i když nemíte anglicky, tak byste to měli dávat. Prostě. Se těžké uchopit na to, že máš frakce a v těch frakcích si kupuješ sloty na crafty. Neurážej lidi, jo. Prostě, základní výbava se získá díky bitvám. Základní je tahle, pak je brokáda, pak jsou kabiny, pak jsou kanóny, kola a nakonec jsou cívky. Takže to je hlavní základ, jak získat materiál na craft. Marty, čau. Pak jdete do frakcí. Doufám, že to tam je vidět. Dáte tady tu bílou, to je základní prostě craft. A pak tady vidíte, co potřebujete na určitou věc. Což v tomhle případě je jen čistý scrap. Tady pak jsou premiové věci, které vám zvýší XPčka a různý ty zduby. Máte prostě určitý procenta na to. No a v pokročilejší fázi už jsou modrý. Tam už potřebujete jak copper, tak i ten scrap. Plus tady vidíte, co potřebujete z těch základních věcí. No pak něm dáte, když všechno splňujete, což jsou ty kusy, doufám, že to je všechno vidět, tak dáte blooding, jinak řečeno craft. No takhle jedete podle toho, co potřebujete. Jinak doporučený, jak si vydělat, až tak nemám, protože ve hře se to mění jak v reále. V reálu. Prostě jeden den je něco na výši, druhý den je to zase dole. Zase třetí den je zase třetí věc na výši a zase první věc je dole, jo? Takže to je tak nějak různý. Ale co vám doporučím je prostě dát si season a ideálně dělat normal a hard až do konce. Někdo z vás na to nebude mít asi dostatečnou výbavu, ale základní výbava se dá v modrý věci třeba vycraftit, což není tak složitý. Tak stačí s tím, s tou jednou věcí, co máte splňovat podle úkolu, jezdit a buď sejmout hráče, nebo přežít, nebo dokončit, nebo vyhrát, nebo sejmout pár ujíček. Pak ve finále dostanete bedinku za to. Z ty bedinky máte buď modrou nebo fialovou věc a tu pak můžete prodat. Což nějakých 300 nebo 40 C-ček je jistých. Ajku, čau čau. Takže to je tak nějak základ, jak jistě a čistě si vydělat, jen ti ten úkol nesplníte za den. To byste museli mít nějaký C-čka na palivo a prostě jezdit díky palivu. Jak v PvPčkách není potřeba tak nějak nic, tam čistě boj a mít štěstí na týmy. Takže to bylo tak nějak stručně. Jinak co se týče hry, hra je graficky pěkná, nejde o nic tady až tak, mám prostě bojovat, vyhrát, získat matroš a vycraftit si lepší věc. Někteří totiž z vás chtěli takovou stručnou recenzi, tak vám ji v rychlosti teď říkám. Je to tak nějak spíše oddychová hra, není to nic na tom, že musíte denně tam jít a něco hlídat, něco bránit, něco dobývat. Je to prostě tak nějak, když máte práci a chcete oddych tyře. Tak, nebo hledáte hru takzvaně na odejch, sice někdy umí vynervovat, ale není to tak hrozný, tak se hodí zrovna Crossout. A pokud máte fantazii a rádi stavíte si z různých věcí, třeba v dřívější době někteří z vás znají Lego, tak to je něco podobného k Legu, ale je to čistě o fantazii. Jo, dobře Marky. No a když umíte teda trošku fantazírovat a znáte trošku fyzikální jevy a prostě malinko víc nad tím zapřemýšlíte, tak máte ultimátní vozidla, který třeba jen tak někde nesundal. Pak můžou být lehký nebo těžký, záleží čistě na vás. Těžší vydržej víc ran, lehčí vydržej méně ran a vyžadují určitou taktiku. Ohledně taktik jsou právě lunatici, nomádi, scavengery, stepwolfové, Dav Childr.
Lunatici jsou na lehký vozy, nomádi jsou něco na střední, scavengeri jsou víceméně na tanky, stepwolfové jsou už víc těžší, ale může se z nich postavit i lehčí vozidlo, to nikdo vám předem nediktuje, že jo, musíte, ale ta výbava prostě odpovídá daný věci. Víceméně těžkým a dalkovým věcem. Tady to je prostě kanon a rutina. Takže jsou něco mezi těžkým a dálkovým. A DAF, Children, to jsou spíše takový jakoby inženýři a sci-fi technologie. A ty jsou víceméně na blízko. Ale mají technologii i na dálku, třeba tady ty. A slouží víceméně jako podpora. Ačku, čau. Takže hra je víceméně na oddech, jo, takže od toho nic moc nečekejte. Ale když chcete, jo, hrát týmové, tak taky můžete. Jsou tady i clan wary, prostě týmové bitvy, kde klan už musí spolupracovat, ve čtyřech lidech se na to chodí, víc bohužel nejde. Rankedy jsou víceméně jako trénink pro ty klany, ale můžete jezdit i sami, prostě zkusit si tým 4 na 4. A nebo pak jsou PVčka, to jsou tréninkový, což je tak nějak oddychovka, ty těžší už jsou teda trošku záhul, jak který teda. A pak tady jsou lehčí, se dělí asi do 4 druhů PVček. Hasty, Escorta, Defend, Cargo Race. Cargo Racey a Hasty se splní celkem jednoduše, Defendy to už je o týmu a spolupráci trošku. A nejzdolovější a nejvotrovnější jsou konvoje a eskorty. Ty se prostě musí buď sejmout, anebo chránit až do cíle. Nějaký bonus za to bohužel není, ale je to ideální na úkol denní, když máte třeba 50 vozidel, nebo ve season 50-60 vozidel se tam dá klidně i sundat, ale ve většině případech podle obtížnosti. Ale průměr je těch 20 až 30 vozidel za hru. To se pak vyplatí. Vám to aspoň nebere tolik paliva. Teď jinak letí nejvíc asi granátomety, ale je to o umění. Když s nima bojujete, tak holt musíte trošku předvídat, kam dotyčnej půjde a trošku si ho nadeběhnout střelama. Když stojí, tak není nic jednoduššího, než prostě na něj vypálit přímo. Mají svoji balistiku, takže to se musíte všechno naučit. Pro více méně pokročilý hráče je dobrý štít, tam vás ochrání před většinou střel, ale na dobu určitou, takže jakmile překročí se limit, tak vypne a už jste nahraný. Pak musíte prostě s tím vozidlem buď zdrhnout, nebo sejmout nepřítele dřív než on vás. Takže pak tady jsou PvPčka. PvEčka to jsem říkal, pak tady jsou i bramly. Teď už tady to ani nevím, co je. Jo, to je proti bosákům, co si tady sestrujíte. Bosáci vám dají jenom kopr za výhru, nic víc. Aspoň jsem nezjistil, že by dávali. Mělo 15 kusů, což je nějak jako, že něco za vás bově. Něco takzvaně ultimateního, momentálního. Abyste nepřišli a prostě nic se nestalo, máte to takový jakoby denní bonus. Dobrý je taky dělat denní úkoly, tady za 120 minut v herní době, aspoň věnovat 2 hodiny denně tomu je dobrý, máte pak bedinku, sice nic moc co se týče ceny, ale zase lze získat třeba modrou věc, kterou nemůžete prodat, ale hodí se hlavně pro začátečníky. Tady je jistý kopr, teda scrap, scrap 200 kusů, což se taky hodí, denně získat 200 prostě, kde to vezmete. Maci, čau čau. A koukám, konečně to vysílala i na YouTube. Konečně. A pak tady máte 14 hodinovku a to je tak nějak zácnější. Může vám vypadnout fialová věc, která teda je v menší šanci, anebo modrá věc, což je ve většině případech, anebo bílá. Ale to naštěstí se neděje tak často. Taky můžete mít štěstí na coiny, třeba 20 coinů tady v té 120 minutovce, anebo na 200 coinů v 14 hodinovce. Ale to je opravdu o štěstí. Takže to bylo tak nějak stručně a jasně. Doufám, že jsem teda
tak nějak nezapomněl, pak je to tady o kanónech, rakťácích, autokanónech, UI kanónech, ale každý si musíte najít své UI kanon, kulmety, několik druhů, brokády, ty jsou na blízko. Autokanony jsou víceméně na dálku, rotočáky jsou víceméně na blízko nebo na střední vzdálenost, brokády jsou hodně na blízko, kanony jsou prostě na všeobecné použití. Granátomety jsou na střední vzdálenost, rakťáci jsou i na dálku, záleží jak s nimi umíte. Pak jsou tady pily, kontaktní zbraně. Každý motor taky dává svoje. Některý zvýšují jen rychlost, některý i kapacitu zátěže. Jako každý vám zvedne nosnost, ale ne takový jako ty k tomu určený. No, pak tady jsou druhy radarů, že třeba jen viditelně odhalíte svým spojencům, ale dobrý je používat k tomu rádio. Pak tady jsou i takový, který vidějí i za překážky, aniž byste je viděli. Pak tady jsou pokládky, takzvané tarety, droni, autíčka. Oni je teda vybalancovali už líp, takže je to lepší. Cylindere, nevotrovi prosím tě pořád s tím forestem. Na to je potřeba tým a na to prostě není čas. Pak tady jsou i trysky, ale ty se nějak moc nepoužívají. To je spíše na závod. Pak tady je nádrž, když spojíte malou s velkou, tak vám to dá 15, když samostatně, tak to je 10 a 5. Štíty jsou tady taky na položení, což jsou tarety. Hodně kol tady je, takže musíte si najít nejvhodnější kola. Ideálně je co nižší, tím lepší. Takže auto spíše stavět na zem, ne jako GP do vzduchu. Jinak vás nepřítel náhodí a sundá ze spod, na to, že když tam máte nádrž. Ikarusy jsou pro znášedla, teď je dost upravili, takže víc než 6 nedoporučuji, jinak vám to bude dělat želvu. Prostě bude vám to lítat pomalu. Pak nohy tady jsou, to jsou na takový ty těžší stroje, ale je to pomalý, poměrně pomalý. Ale ještě není to tak hrozný, jako když dáte 8 motorů lítajících a uděláte si želvu lítající. To už je extra pomalý. Pak tady jsou různé barvy, každá okrasa vám zvýší prostě procenta. 2% nebo 1% k XPčkům, takže za bitvu pak dostáváte víc. Všem začátečníkům doporučuji dělat hlavně PvEčka, tam máte XPčka jistý. Na to, že když se ozdobíte autíčko, tak můžete mít třeba 30% navíc za jednu bitvu. A tam to ve většině případech dostanete. Ale nepustí vás to do těch lepších, kde máte lepší odměnu. Ale v PvEčkách máte jistý většinou kopr a papírky. Ty papírky jsou dobrý na nějaký ty základní crafty. Třeba můžete si zkusit legendární bednu z toho udělat a tu buď prodat, což nějakých 30 C-ček za ní je, takže se to poměrně vyplatí. No, teď to spadalo na 24, ale když ji prodáte, máte 24 C-ček, nebo ono na tom je taxa, takže 20 C-ček jistých a papírky se aspoň tím pádem využijou, anebo můžete zkusit nějaký úkol od zbraň. Takže tak nějak rada jak vydělat. Měl bych spíše koupit Razorback nebo Dune Horse. No, ani nevím, co to je. Dune Horse. Dune. Dune Horse. Záleží na jaký vozidlo to chceš, jo. Oni je přejmenovali ty motory. Takže teď jsem neviděl, o který jde. Jo, tady to je. Záleží na jaký vozidlo to chceš. Tady to je tak nějak tažný motor. A tady to je něco mezi tím, bych řekl. No. Jinak tady ten tím myslím bere energii, takže je technicky za to lepší, protože už má i spotřebu. A koukám, že... No, spíš tady ten Dune Horse. Koukám, že oba dva beru. Já používám třeba ve většině vozítek lehkých. Takový ten menší motor, ten nebere aspoň na energii. Tady ten Dune Horse vypadá líp. Zvýší ti jak rychlost, tak i tonáž.
Takže spíš použij tady ten. A líp ho narveš i do auta. On je placatý a docela dobře se tam umístňuje. Takže ještě někdo něco? Tak co, Andy, jak jsi na tom? Já bych byl rady teoreticky. Jo, jinak máš něco k tomu? To, co jsi řekl, žádný komentář tomu, nemám co přidat. Fajn, dík. Jinak jsem to v rychlosti teď všechno vymyslel, jo? Nebylo to nic připraveného, proto občas ten zásek a neviděl jsem, co dál říkat. Já jsem Jo. s tím upgradenul moji kostku. Mačknul jsem z toho 5300 power score. No. Jinak já rád používám ABC kola, ty jsou tak nějak ideální do všech terénů, jo? Abyste věděli. Do DPDčka fakt nejdu, můžu jít s tebou, tak pojď. Ani není veřet, jo, tak co píše, že by šel se mnou. Jinak pokud někdo chcete, tak se můžete přidat. Máme dvě volené místa. Jinak není zač, rád jsem pomohl. Jinak mě napište jinak pod video, pod záznam. Aha, on to má mimochodem. Pokusím se vám jinak odpovědět. Jinak hra stojí za vyzkoušení, jo. Aspoň vyzkoušení, když je to free to play. Takže kdo jste nikdy ještě nejel, tak doporučuji aspoň zkusit. A pokud máte rádi fantasy, nebo máte fantasy, tak je to dobrý. Tak budete vědět. Jo, chtěl by to, abys šel na Discord. Abychom mohli s tebou kecat a případně se můžeš zeptat. Pokud něco potřebuješ vědět. A víš, jak jsem měl naposled kostku v kostce? No, tak si už to konečně překopal. Já mám víc armorovanou kostku v kostce. A vejde se pořád váhy. No, dobře, no. A už nad 5000 PS to má, takže by neměl být problém. A, tím líp. Aspoň 6 000, ať se dá dobře bojovat. Protože... To už bych musel kompletně překopat, protože polovinu toho, co jsem, to jsem překopal celý vnějšek a celý vnějšek jsem předělával. Čau, kukli mene. Jinak já mám všechno kolem 7-8 000, jo, takže nejmíň mám 6-6. Takže můžu vzít to, no a můžu bojovat. Tak co, kukli mene. Jak to jde? Já to den na. Jo, Vojto. Jsem konečně to rozebech, už jsem chtěl dvakrát. Dej si krop. Pak si, pokud tě mám v přátelích, tak můžu mít. Můžeš doplnit tým, když on někdo chtěl možná ještě přijít. Slender. Bych řekl, že by měl přijít, no, uvidíme. Pak si už je, takže zvu vás v ostatní. Když Ať ukážete svoje výdobytky a může mít na PvE, pokud máte palivo. Já mám jenom vyhrát dva zápasy a mám klid. Jo, tak fajn. Dám medium, já mám cargo questy a já race. vůbec nechodím. Jo, to se ale vyplatí, aspoň děláš XPčka. Když děláš těch 200 paliva za den, tak jen pro tebe máš XPčka a budu více ještě. Jinak na Twitchi anebo na YouTubeku v profilu v informacích najdete i odkaz na Discord anebo v hlavním návodu. Co mám na úvodní obrazovce v mém profilu, tak byste měli mít Discord group, kde byste chtěli s náma hlasově komunikovat a bojovat. Rostovi, chci ukázat armoret kostku v kostce. A teď nějak neumím střílet granátometama. Tak počkej, Tak za. googli mene. Jeď zatím a já se podívám na tu kostku v kostce. Vždyť A si to... už nemůžu, už mi to rozebrali s pokytem No. předek. Teď ty máš úplně stejný, jak jsi to měl, akorát víc Ne, oplechovaný. ne, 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 ne.
Ne. Úplně teď to vypadá stejně, úplně stejně. Já jsem stejně. Si znal kompletně vnějšek. Jo, ale bobali si nechám to. Kompletně vnější vrstva, to byla překopaná. Tak ho mám. Jenom střela jsou stejný. Human fall. Bychom chtěli dát trošku srandy na závěr. Jestli teda se podaří. Tady u těch granátometů je těžší to, že člověk musí trošku předně jako střílet a ne vždycky se daří 100%. Je to o zvyku. Já bych už rád dal do hnomorty záznam, abych byl o kus blíž ke splácení toho jatáčku. Tak to tě snad nenutí, ne? Na tom dělat. Tak mě to motivuje, ne že mě to... Aspoň tě tak. Já jsem to nehrázil něčím, že jsi schopnej za něco takovéhle peníze jen tak dát. Jo, hlavně dávám těm, co opravdu se snaží pomáhat. A už jsem se zbranil. Fajn. Tak ještě to už daleko to nedojedu. Ještě řekni, že ti nepomáhám. Tak ty snad jako jedinej nejvíc. Bum. Allah akbar. No takhle. Z tý mladší rostly, co se týče komunity, tak pomáhám. Nevím, jak to dělal, nevím, jak má lidi starší, jakože máte se podobně. No. No, ale doufám, že časem ještě přidají nějaký možnosti, třeba schodit na někoho strom. Lehkou znititelnost by se hodila tady. Nebo další mapy by to aspoň chtělo. Zatím nedotknutá kabina, což je dobrý. Ale jinak, holud se to opakuje, no. Ale která hra se neopakuje v dnešní době. Ale pokaždé je to přece aspoň trošku jiný s těma lidma. No, u většiny herce je jinýho tak složení týmu, to je všechno, co je tak jiný. Jo, no to. Ale mě to baví už z toho smyslu nebo stylu, že si tam člověk postaví vlastní stroj. A když ho postaví špatně, tak umřeš hned v každý bitvě. Já mlčím, ale... co se týče toho. Ale nevím jaký, to je ten problém teďkon. Já mám tak nějak ty nejlepší auta, co mě napadly zatím v blueprintech, takže bys musel dát nějaký styl nebo námět, Marku. Trošku jsem to neobrazil, tak jsem na tebe vrazil a nemohl si mluvám se do toho. Ale to je takový lehký rychlík. No, nebo spíše lehký vozítko s granátometa. PvPčku není zrovna dvakrát ideální, ale stačí na nižší PSko. Tak o to. Fortnite dneska v plánu Vojto nemám. Ale někdy bych ho chtěl zase zkusit, no ještě není placená ta hra. Oni totiž něco chtěli tam mít placenýho. Proto ty předobjednávky. Ale přemýšlím, jestli si nekoupím aspoň základní balík. Ale já jsem teďko utratil až. Toho Fortniteitu. Fortnite, jo. Máte si to kupovat. Já právě taky nad tím přemýšlím, ale nevím, jestli to má zrovna 2x7. Je to všechno spolu s Sobsamka, jestli víš, co myslím, jakože multiplayer do Sandra Skanks a ten Brit mi to přidělal. Jo, chvilku mě dejte s tím novým autem. Ještě že musím to přemýšlet. Že tam máš nějaký vody. Tak mluv. No, a když mám mluvit, tak nic. Zvu tě, Google mene. Je to sám. Aha, dobře no. Já mám to. Tak chce někdo s náma teda, místo něho. No, je pravda, že by mohli přidat pár členů do grupy, ale zase by byla každá bitva asi jednoduchá potom. Si myslím teda no. Teď je to tak nějak vybalancovaný. Takže to je aspoň trošku výzva, každý PVčko a
4 jsou tak akorát do počtu. Ale co by mohli třeba na invazi přidat 2 hráče navíc? Tam by se hodili docela proti těm bosákům. Macit, ok, a pojď. Jinak pokud něco chcete poradit nebo vědět, tak se ptejte zatím, dokud máte možnost. Paci, přijmi to. Jo, mám. Tak já jsem měl vrácený hry, tak jsem si to mohl dovolit. Jinak za ty prachy bych to teď nekupoval před Vánoci. Ale jinak, že jsem měl půlku jenom z her, tak co jsem vrátil, co mě nebavili. Tak jsem si to koupil. Tak přece jen Crossout hraju nejvíc. Natož na streamu. Ani sotropy, cože? Tak to mě nic neříká. Ty to víš? Co to je? Taky mě to nic neříká. Jako pěkná kabina tam je. To je pro tanky nebo těžký vozítka, ale... Já jsem ji prodal za 2000, tak si ji koupím, až spadne trošku. Za kolik teď lítá? Popularity... Pořád 2000, tyjo, ať už spadne na 300. Postav něco. Jo, postavím. Tak jo, takže nohy, aby to mělo. Takže něco těžkýho asi, protože ono je na nohách tak nějak jedno, kolik to váží. Bude to mít 6 nohou, protože mám těch 6 nohou. Ty nohy to jsou chodící pásy, no, to rychle no, právě. Já vím, ale přemýšlím ještě na nějakým designu. Možná bych dal nějaký kanony do spod i na vrch. Jo, ale to ovládání mi zemí s těma. Tak ono to je jak s tryskama, dost podobný. Ale trysky se dají líp ovládat. Jo, pavouk. Ty nohy taky se to jmenuje tarantula. Já si můžeš kouknout plnej krása na moje vozítko nádherný. Krabice na krabici normálně. Bazar, armorovaná krabice na krabici. Právě co vysplendová už. Jo no, to jak kdybys neměl fantazii a nějak poskládal si to krabice na krabici. Jak bez fantazii, já jsem do toho jenom... Veškerou svoji duši. Jak se vám líbí jeho vozítko? Názor no. Publika. Hold, někdo nehrá Minecraft, no co já s tím mluvím. Minecraftový styl. Bum, tak, jedem na. Takhle, teoreticky je to jedna kostka, která je jenom armurovaná. Nějom stavění, nevím no. Už jsem tak nějak točil pár videí, kde jsem aspoň část videa stavěl. Třeba jak postavit auto pro 13. úroveň, nebo podobně. Jo, tam jsou nějaké tutoriály, no. Nebo na Twitchi nějaký záznam tam může být, no. Stream, no, na Twitchi už mě to smazali, ale na YouTubeku byste to měli všechno najít. Jo, to by to mělo být, no. Dokonce jsem stavil i znášedlo na streamu. Akorát oni trošku tu metodu snášel děl pozměnili, takže nevím teď kolik jsem měl v tom videu v motoru, ale teď to chce znášet děl maximálně do 6 motorů. Nebo těch Ikarů, přesně nic, aby se někdo... Tam si jich měl taky tak nějak 6 motorů nejvíc. No oni jsou nejlepší teď prostě stavět lehký a rychlý znášet děl, nic těžkýho. I když jsem viděl borce se 4 Ikarama a 2 tsunami. Stále to lítá, ale aspoň jsou sestřelitelný. Nevím. Reapera. Reaper vyžaduje jak chladič, nějaký chladící systém, tak ještě munici, aby vůbec se dalo s ním střílet. Ale teoreticky, když to má být tank na nohách, tak by se dalo.
Jo, bacha na granátomety, nestřílet u sebe. Sami vás pak zničí. Když je to příliš blízko. Je, to je zbraně pro mě dělaná. Jo. Když budu pálit u sebe, což mě ani to nedovolí teď, tak je schopná mě normálně podničit sama. Takže zkusit něco na nohách s Reaperem, to bude zajímavý, to mě dáváte dobrou výzvu. Ale to už jsem zkoušel. To už na nějakým záznamu bys viděl. Klasický jeep s tsunami. A jak jsem poletoval. Vždycky mě to koplo na zadek. Jo, u toho jsem byl jak se střel a letěl asi za mě až. Jo. Počkám. To si můžete najít. To byl nějaký záznam. Čau čau, Vojtíku. Jo, to mám pocit, že... To jsem nedal do, jakože do... Ale to bys mohl některý ty záběry z toho, jak jsem vypálil. To když najdu, tak budu šťastný a udělám z toho, přidám to do toho, do záznamu. No, to bys měl, protože tam byla docela sranda s tím jeepem. A myslím, že jsem streamoval v tu dobu. To jo, ale já na tu momentku úplně zapomněl. Ale jako, to byla docela zábava, no. To bylo, no, že já jsem měl za tebou. A ty se jednou si střelil a najednou se byl za mnou někde půl kilometru ode mě. Work of Tanks už nemám nějak v plánu hrát. VTčka jsem ještě nedávno nahrál, ale... Vodka už asi ne. Toho radši bych šel do toho, do Armored Warfare. Všechny tyhle tankovské hry už jsou nějaký ohraný, dá se říct. Jo no, ale aspoň Armored je z naší současné doby. To se ano. Takže ty mě ještě tak nějak baví a chodím tam denně si vybrat aspoň denní odměnu. Ale pořád ve všech těch hrách máš za cíl, že jste v týmu tankové a střílíte se navzájem. Jo jo, tady když si uděláš tanka, tak to bude podobný. Všichni tanci a hotovo. A bytinka hotová. Ano, ale tohle, tady si už postavit, co chceš, takže i tanky. Enduro, čau čau. Na YouTube-ko. Tak. Tady to jsem splnil, tak jdeme otevřít bedinku. Uvidíme, co vypadne z modrý. Modrý ti je pro nás něco modrýho. Nebo i bílá věc. A doufám, bílá by neměla tady z těch. A dobrý, brokáda přijdělá druhá. Tak to beru. Minimální sazba za ní je 33 coinů, takže pořád víc, než bych dostal za bednu. A milimetr od toho chladiče, jak se jmenuje, hazard? No, takhle to neurčím, takhle nevím. Nějakých 200 pade? Si typnu. Kde nám vypad? Chce teda někdo s náma? Já nevím, kdo chce. Kupíme, ne? Skál. Jak jsi na dom? Já mám něco. Takže chceš pozvat, nebo jak? Co teď mám domko? Jo, domku? Můžeš pozvat. Jo, takže musím nasadit auto s brokádama. Takže bych mohl buď tohle upravit. Ne, upravím tady to. Tak tady to zrušíme, tady to. Šup. Jinak po zmáčknutí kolečka klonujete daný předmět, pokud ho máte v inventu. Tady musím zrušit jeden vrták. Ve mně dala energie, tak. A nabarvit, kde pak mám barvičku. Tady. Třeba dáme takovýhle. Tak, hotovo. A co to bylo? PvE? Jo, Raideru. Takže jen PvEčko. A teď je úplně jedno jaký. Máte dost paliva? Já mám 120. Fajn. 60. Neumí ani zdravit, hlavně že chce bojovat. Až trošku mě poleví tým, tady je, ale...
počal promýšlím hlavě mezi tím, co vlastně chci stavět. Ale určitě za chvilku. By to mělo mít opancířování zpředu aspoň nějaký. Že má nějaké české taxi. Já ne. Já bych na to neměl fyzičku skákat parkour. A kolik máš subu? Lukosko. Tak co je? Co mě pořád rušíte? Kdo nemá úroveň na to? Vždycky to někdo neodchytne. Google mi nemusíš pořád changeovat ty auta? Pak to rušíš akorát všem. Tak, jedem. Jaký generátor tam pak použít? Buď Apollo, anebo gas. Když ten gas je dobrý, ale... Apollo je lepší v tom, že má více energie, ale zase je moc velký. Nejradši používám gas. Ten benzínový líp schováš, ne? Ten relativně volej. Jo no, ten gas je dobrý v tom, že není tak jako široký. A tu jednu energii většinou obědlo. Apollo jo. No. Nevím, ten útel je docela problém to zakrýt. Jdeš pro polovka. To abys udělal základ, jako je široký můj stroj. Jo no, to. 10 kuků. To jo. Aby se nějak schoval. Na Apollo je dobrý aspoň lehký krytí, ale Apollo samo o sobě docela vydrží. Zase jako, to má plus. A když ho aspoň do 3/4 zakryješ, tak to jde. Tak pořád je to velký, pořád je to obrovský větrák. Jo no, to je to hvězdná brána, akorát má vrtuly uprostřed. Nebo tak no. To v jednom dílu SGC právě stavil. Takovou jakoby bránu malou, ale... Bez vrtule uprostřed. SG se mi řekni, jaká to je série, jakože před SG 1 nebo bylo, nebo... SGC je první, SG 1, no. Jo, aha, tak to je. Já to vidím posledně několik let zpátky, takže už on z toho moc nespomínky, jako ne. Tam zrovna jeden mimozemšťan byl na zemi, tak si postavil mini hvězdnou bránu a tohle je dost podobný tomu. A já tohle přizpomínám. To je nějak pro fanoušky, kdo znáte Stargate. Tak já to viděl se dvakrát, třikrát kompletně od první poslední epizodu. Plus mi měli i CRčko, jakože s tím filmem na to nás jedničku. Jo, já jsem viděl taky všechny díly, i filmy. Doufám, že udělají zase nový. No. Mohly by nějaký nový díly, nebo filmy. Takhle, SGS už to určitě nebude, protože to ne, no. Kolik let ale oni mluvili nějak, že udělají 3 filmy, zase nový úplně. To je jako takzvaný restart. Nový filmy, to dopadne blbě, když máš starý námět a nový filmy. Trika? Nevím. Trika zatím nejsou tak nějak finance na to. Víš, málo sabu. Malá podpora lidí, takže... Jsem pořád tak malý, že si nemůže nějaký extra výhody dovolit vůbec. Jsem si udělal tak nějak soukromý, ale... Přemýšlím, jestli třeba neudělal nějaký pásky nebo něco, ale... To je všechno o penězích a teď... Před Vánoci jsem se tak nějak vycucel z peněz, takže... Není moc co dávat a jak a z čeho. Ještě aby ti zbylo na Vánoce na štědrý večer něco koupit stromu. Stačí, že jsem si koupil teď komp objednal a na to mě víc celá teď úplně maximálně. No já jsem se rodičkám podobně.
Jo no, jako už jsem dal tátoj dáreček. On mě dal jako taky. Za to, že jsi takový rozhodnosti neměl, že jsi nic kupovat, ale však rodina je rodina. Mamoty? Čau. Mamoty jsou celkem dobrý, ale těžký. Dost vydrží a docela to jsou jedny z nejlepších kanonů ve hře. Mamot jako sám o sobě, ale je to opravdu pro těžký stroj. Já tady radši bych používal tady ty tsunami. Ty mají aspoň cílu. Sejmou nepřítele klidně na jeden zátah. Googly, proč si zase vypad? A to jsem šel dokážet celkem dost rychle. Nebo to poví, ani. Hello, Googly. No, tak nějak okolo 8 chceš ty hymy položit. Asi jo, no. Časově by mi to vycházelo taky, že pak ještě... Asi v 8 půjdu na ty humany. Já jsem si byl, že půjdu o kousek vedle na Twitchi, no, taky sledovat. Že jo, budu sbírat materiál průběžně u tebe, ale budu sledovat i někoho dalšího, tak, abych stihnul do té 8. Jo, dej k Jelenovi nebo ke komu? Toho, no ten není u nás chudný. Jo, takže... Teď jak čekám. Co chce tentokrát po tobě? Já mám tam asistovat. Já se chci podívat jenom. On po ní jist nechce, já tam chci. On je jeden z mála, co po ní jist nepotřebuje. Jo, takže ty tam jdeš, ale jen tak se dívat. No. Co vysílá? No, dneska nějakou klidnou hru. No. Že on má rozvrh, podle kterého se drží. Ok, Marko, ok. Tak doufám, že už ti bude doplit. Ale to, až dá říkat nebudu, protože už byla reklama. Jo. Primárně je twisty teďko. Tak, humanovi by se pobavil třeba. Ano, to budu taky, to humany budu taky koukat a zvíjat materiál. Když jaký bude. Tak, po tady tam asi půjdu si postavit ten stroj nějaký, ať ještě ukážu. Jo. Co mě nakoplo? Kdy tam nic nebylo, co mě nakoplo? Mám to asi moc nízký. No. Asi ano. Aha, proč já to objíždím vnější zatáčkou? Víte, že betny jsou nahoře, jo? A ne dole. Všichni skáčete dolů, na boty. No. Tak jako proč ne, hele, když můžu... A teď zase jedete nahoru, když už můžete jít dál. Dobrý tým. Tak, já jdu z toho, protože já jsem jel přímo, neklišoval jsem, neskákal jsem, prostě jedu dopředu. Jasný. Nemám. Teď si to rozkočím, jestli můžu. Žádnou jsem zatím nenašel. Nebo spíš ona mě, no. Proto jsem zarostlej a neupravený do streamu. Jo, už mi došlo, čím je řeš. Proto mě nikdo netlačí, abych se nějak upravoval. U tebe normálně lidi píšou po streamu. Jo, na YouTubeku. Vidím společný chat, mám propojený. Jo, aha, tak... Proto nevidí všechno, no.
A, když to ne? Install machines easy. Jo. Ale to, kdybych se zapnul stream na YouTube, tak to už je stíhá asi internet. Hlavně, že pak ti bude stíhat dva streamy. Tak když bude jenom sledovat streama, tak to ještě ubere. Jinak si zatím běžte společně zahrát, já zkusím něco postavit. Něco, co bude mít nohy. No. Ale ještě nevím ani, jak to bude vypadat. A já to přemýšlím, že asi opravím. Že jsem arachnofobik. Cože? Trošku výpadky. Arachnida nebo co? Ty mu rozumíš, Hanzi? Rozumím každý třetí písmenko. No, jsem úplně na tom stejně. Tak ty nohy jsou sakra pořádný. Jsem ještě s nima ani pořádně nic nedělal. No, tak to bude sakra velký pavuk. Tak tady to je čistě základ, no, tak to bude. Krapejs. Tady ten, jo. No, tak to jsem tak nějak měl v plánu. Ideální, aby ležel na co nejvíce těch základech. Prostě, aby neodbouchli jeden blok, tady ten a hned neodpad celý spodek. Ale nevím teď, jak moc dopředu nebo dozadu ho dát. Potřebuji nějaký bloky, aby byly před. Zkusím, jak je velký Apollo. O, ten je sakra velký. Ale mohl bych ho dát možná takhle. O, to je i tak moc velký. Možná takhle bych šel. A obestavit ho. Aspoň trošku zakrytý, aby byl. Nejradši bych dal i nádrž, ale to už jsem opravdu na nervu. Co dál, co dál, co dál, co dál. Tak. Základní rozestavení s rádiem, pojď sem. Rádio, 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 kde seš? Tady. Dávám takhle dovnitř, aby jsem s tím mohl bojovat potom a nemusel si ho přidávat. Tady to je tak nějak můj základ kolem všech generátorů. Tak. Z jednotlivých bloků je to tak nějak lepší, aspoň to neodpadne hned celý. Tady to je od Step Wolfu. Co dál? Tak, tady dáme. Sakra, umím otáčet. No, tady bych mohl dát tu munici nějakou. Jsem si vzpomněl, že ji budu stejně potřebovat. Takže až mě sundají pár bloků, tak se dostanou k jádru. Radši bych tam dal i motor. Tam bych teoreticky mohl dát třeba sem. Cože, já už jsem na 12 tunách. To nějak rychle. To ty nohy teda dobře vážej. O, tady to už je jen 500. Vítejme problému stavění vozidel. Aha, to je docela dobrá hmotnost, jo. Chvíli neděláš váhu a hned ti to přesahuje už oranžový. Tak. Mě naštěstí ještě pořád v pohodě, jo, ale i tak je to dobrá hmotnost. Tak, tady můžem zkusit. Tady mě to asi nepustí dolů. Ne, nepustí.
Ale můžeme zkusit takhle to sem dát, jak to bude vypadat. Kontejnerové dveře. No, tady ty by byly možná lepší. Kontejnerové dveře jsou má oblíbená věc, když dělám základ vozidla. Já věřím. Šup. Tady nic. Jak teď to nějak obestavit? Aby byl generátor co nejvíc skrytý. Šup, šup, šup. Tak. Aspoň takhle. Fajn. Teď trošku kabinu zakrem. Tak, teď zpevníme předek, abychom to nedostávali hned tak do kabiny. Ale z jakých dílů to udělat? Tady bychom mohli narvat ještě tady ten. Tady ten sem, na přeskáčku, tak, aby se to jo zpevnilo. A nikdo nevěděl, ne, že není, není. Co, vy nehrajete? Čekáte? Já upgradeu svoje vozidlo, aby bylo o něco rovnější. Na drony je jiná věc. Koukám, jestli jí mám. Ne, nemám. To je tady ta. Genesis. Ta ti přidává drony a ty vozítka a tarety. Co dál, tak uděláme. Ne, tady to chce trošku do špičky. Nebo že bych tam dal tady to? No, to asi ne. To taky ne, to je bída. To je moc malý zase. Tady to je taky nic moc. Zkusím to nějak tady vymyslet, abych zakryl aspoň tu kabinu nějak. Hold stavení v přímém přenosu, tak budu domýšlet tak, jak by to mohlo tak nějak být. No, bych taky neodcházel. Tak sami si někteří vyžádali stavení, tak snad vydržej. Jsem zvědav, jak to bude cupitat. Aha, tak nemám další. Tak. Co je? To tam nenarvuju. Proč to tam nenarvuju? Je to je blok na 4? Tak co je? No hurá. Mě to tam nechtěl pustit blok. Šup. Šup, tak. Abych to měl pro první salvu zakrytý. Teď nějak ten předek. Nevíš, jak udělat předek? Já bych hlavně se podívat, co děláš. No, přemýšlím, že udělám takovýho arachnida, ale no. Nevím, jak udělat ten předek. Trošku designově, no nějak udělej, to muset. Udělej to tak, aby z toho lidi báli. Jo, to se snažím, ale jak? To nějak musím tady splácat. Pavří kostka. Tady to tam nenarvu. Pavří kostek si vždycky všichni lepají. Jo, hned tam vidě Minecraft, tak zdrhají všichni. Ano. Tak. A tady to je dutý, tady to je zase otevřený.
čakra. Po 100 letech a stále neumím správně obracet. Takže to by je 124 už? Jo. No 123. Jo, jo. Co ty prosím tě jíš a pěš, že vypadáš takhle mladě? To víš. Musíš umět prostě žít. Ten, že ho nějak protahuješ, nebo já nevím. To víš, nesmí se stresovat každou maličkostí. Maličkostí. No. Neumím už ani mluvit. Když se to bylo, proč si takhle v kejvišti je tolik. Tak, brok. Aha, dobrý, prej už to mám přetížený. Tak to není dobrý. Tak to budu muset pozměnit motor. Ideálně je tady ten. Jsem nějak narvat, ale jak? Já přemýšlím, že odeberu krytí z zadku jenom dopředu, protože jsem na váhovým levitu, kde jedno kilo už je, a je to poranžený. Mhm. Já teď budu přemýšlet, jak jsem narvat tady ten motor, protože ten by se mě fakt sem hodil. Jak pavouk. Dlouhý zadek. No, třeba to nebude tak špatně vypadat s motorem takhle vystrčeným. No, tady uděláme nějaký oplechvání. Tak. A tady zakryjeme ten motor nějakým způsobem. Teď už to je šiška patvarová. To není kuska, to je šiška. Je to palouk, jaká šiška. Ne, to co dělám, já vypadám jako šiška. Jo, takhle. Zdravím, tak to pak, jo. Máte. Čau, čau. Dobrý večer. Dobrý nemáme se dobře, co ty? To je ono přítomnosti, se nemáte dobře, co? Přesně tak, kurat. Nejde vytáčko. Jo, tak tady se zase mějte, když mě nemáte rádi, čus. Jak se máte? Jsme se dlouho neviděli. Jo jo, neviděli, neslyšeli. Kdo seš? Odkud jsi přišel? Já jsem se stal Lindradu, prosím. No, nechci se tam vrátit. Tak jo, čus. Mějte. Ježišmarja, co zas? No, tak to nevíde úplně, jak jsem si myslel, no. Takže budeme hrát to Human Fall Flat, nebo mě budeš být? Nevím, veře, pak tě možná budu být. Tak jsem si trochu upravil můj stín postavy, mám teď jako největší foforkláda. Ale... Já jsem si teď čas trochu poeditovat postavu. A co jsou ty vánoční věci, které v té hře? Nevím, ale jakoby přidali nějaký nový kolo. Mně přišlo. Nepřišlo, já jsem hledal dělal a nenáděl jsem. Ještě vaše otázka, bylo to s klučem lepší než se mnou? Ne, bylo to nudnější. Jo. No. Vážně, to tolik... jsem děláš prdel. Vážně. Jo. Když jsi seriózně? Jsi smutný.
A to jsem ani minul nebyl to péro na zádech. Já musím dát online, co? Host. Já ještě ani... Takže dám invite only. Zatím do hry ještě chvilku nepůjdu. Tady stavím. Lock level. Jakože ty ještě protraješ pro souty? Mhm. Ještě do těch 8 asi. Jo, ale to dát, ale už streamuješ Dreamer Fall Flat, jasné, chápu si. Počkej, nepovídej, že tam mám celou dobu špatnou hru. Nevím, jsi dál, že to psal, teď čas nám přišel a prý... Pyro se splnit Dreamer Fall Flat. Já jsem to viděl, dělal pranky, já nevím. Ale jo, hraješ Dreamer Fall Flat. Andrej, jak to kontroluješ? Počkej, to tam vážně celou dobu napsané Human Fall Flat? Když jsem tam dával Crusoft, tak co to blbne? Máš tam Human Fall Flat? Jak to? Počkej, takže to celou dobu to tam máš, jo, napsaný? Když jsem tam dával Crusofty, tak co to blbne zase? Já jsem říkal, já jsem to pustil, jestli jsem si říkal, že už ty už co hraješ. Já jsem už dohrál ten Aztec pro tu mapu. Jsem tady napad vás. Ale teď, jako ty pas nejsou snad těžší, co člověk vezme, ano, já když člověk jde ve více, tak mu vůbec nepřichází ty myšlenky, že to budu dělat sám. Protože jak jsem to jel sám, tak úplně napadly dobré nápady, když to hraju s váma, tak to pravděpodobně když si ho chcáváme. Ale jako, jo, tam třeba ty levely, ale to člověku přijde, že to nejde udělat jinak než ve dvou, a pak tam přijde sám a dojde mu to hned. No prostě, ono to má prostě takovou tu věc, je tam prostě tu diverzitu těch řešení. Že těch řešení je trochu jiné. Jeden si stěže na mamoty tady. Na co? Mamoty. Přemýšlím teda, co sem dát. Aby to nebylo tak těžký. Dej tam balon s heliem. To bohužel tady není. Hej, všechno je tak těžký. Myslím, že tam prostě máš ještě auto 30 ani balony a už je to lehké. Mě pak odstřelí ten motor a už se nepohnu. Vzali ten Panzerfaust. Tam jsou tam nejlepší Panzer Despo třeba, tam se nejsou miny. Víš to zas baví, co zas chceš? Jídlo. Ano, děkuju. Jídlo. Jo. Jídlo? My státečí, nemusíte nebuzerovat. To je hrozný. Jo, tak já jsem rozuměl Lidl. No Lidl jo, Lidl. Lidl. Lidl je nejlepší, náhodou to je nejlepší obchod. Vy máte rádi Lidl? Fanoušek. Fanoušek Lidl. Ty ale pořádně lepší než Kaufland. Jo, to asi je, no. Tam mají úplně všechno, ty jo. A oni tam mají úplně buď pizza kapsu, nebo tam mají úplně nejlepší chipsy. Oni tam mají nové chipsy, které jsou dobré a jich nové splý ten pitlík. Ne, takže ta polovina je vzduch, nové je fakt plný. A ze slaninou, fakt dobrý. Nevím, jak tady to udělat teď, jak to zakryt. Dej tam ten, je tam neprostřelný pancíř. Jo, pancíře tady oficiální zatím nejsou, ale prej časem je chtějí přidat. To jsem zjav, jak to ovlivní hru. Je to, že bych nějakou čas, je to něco jako shieldy v tom, něco jako shieldy v Robocraftu? Aha, pancérování normálně. Že to není pancerování? Ježi, mi přijde, to jsou ty krabí nohy? Jo, dobrý, je, už to chodí. Ale nedal jsem žádný chlazení, takže se mě bude Reaper přehrývat. Kam jsou dobré ty nohy. Dobré řešení. Já zabrání poškození, odejď tam obarvení poškození, jo. V prastrané obarvení už nikdo nepoznaje, to máš poškozené. Teď divný, jak to chodí. To pak Reaper. Tak, pavouček je hotov. No, to je spíš jak nějaký brouk. Má jen česnouk. Volkswagen brouk? No, trošku. A jen tě, kam si ho... Hanzi? Já už jsem o arenu před tebou, o dvě. Zajímavé. Stíveš se dběhl. Já jsem drpnul se do pepky. Už asi nic moc na to nedám. Ty Hanzi, padáš schválně nebo jak? To bylo kvůli questu, jak jsem... Jak jo, tvoje tower, ale ty tvoje. Já jsem super, říkám, mě doháníš, až jsem si zahrál úplně šílené levely a teďka mám, ale teďka... Ale to si ti fakt vyplatí ve velkých arenách, jo? Je to horší pro clown chestu, protože máš ještě nepřátelé, ale zase máš lepší looty z těch chest, pak. Už mám maximum. Tak a to vůbec nevím, o čem mluvíme. No.
Co? V GTAčku závodíte, kdo má lepší? Ne, Kleško. Tam arény jsou. A jako, nevím, co tam děláš, ale my, ne, teď já jsem se spíš o Klešku, ne Hanzi. Máme jsme se o Klešku, se ujišťuju. Ano. Tak zkusím to VTčko. A to je dobrá hra, Pyro, jako. Takže to je extrémně pay to win. A to jsou tam nejlepší, všechno se založené na lootboxech. Pyro, máš rád lootboxy? Ne. Každý má rád lootboxy. Je to jenom, vy to tady nějak nevíte. Mně stačí v Battlefrontech. Ale tam to není tak hrozný. Jo, to, jej se to, jej to nějak upravil, že nejsou tak hrozný. No, hlavně se nedají kupovat. Jej známý těma nejhoršíma, těma nejkvalitnějšíma lootboxama v herním světě. Se tím, že ještě nepřidají lootboxy do Sims třeba. Tak tam máš DLC, tam nepotřebuju. Jo, to bych teď 50 000 DLCček. Si vlastně dostaneš vůbec nic, zase ta základní hra vlastně vůbec nic neumí. No, asi tak. Jako já se hrál Sims, já tam... ...parte základní hra. Ještě nejlepší, co si můžeš koupit? Zajednou si můžeš koupit rozšířenou verzi, s pár čepkama navíc. Vážně. Až ty mě odstřelili všechny. 50 000 DLCček. To je ten nejlepší. Ty hraješ proti lidem, nebo to hraješ proti těm botům? Ne, jenom jsem zkusil. Jako, vydrží hodně. Je to chodící tank. Kámo, já bych ti dostal ty nohy, to bude asi nejchytřejší, ne? Ne, ty vydrží nejvíc. Mě odstřelili zbraně a tím pádem jsem neměl u tím bojovat. Aha, a ty nohy, jak můžu ty nohy vydržet nejvíc, to je slabě. Wow, co tu dělají tolik lidi? Ty nohy je mají extrémní výdrž. Já jsem nenastavil to. Tak. Jdem Hanze ještě. Já jsem normálně, já jsem si teď něčeho všiml, já jsem si to friends dal online, jsem naspojen vlastně 20 000 lidí. No, hezký. A už mě tam mlátili. Lul. Invite only? Join in level, block level. Tě je ještě někde s náma. Asi ne, co, když Googlík se odpojil. Jako to, jako to jsou ty? Mhm. Ano. Myslím, že to je půl půjdem aspoň. Ano, za chvilku. Jsem prostě začal hrát Terraria, pak došel, že by ta hra nebaví už. Ne, ano. Hlavně když tam hraj sám, tak to nebaví. Jako já jsem to hrál s bratrancem, ale spíš kvůli jeho přítomnosti to přestalo bavit. Tak co lidi, jak se vám líbí Brouk, jsem zkusil narychle něco postavit. Už to hru změnil, Pyro? Jo, snad jo. Jo, už to je jiný, ale ty jsi to vážně nepřijmil? Ne. Ty tak to já zhlídal. Já jsem nekoukal na popis. Já to jsem ale koukal chyba, na lidi, co ano. Píšou. Tak vezme to. Zase nedívej, jestli máš nějaké málo lidí dneska. Protože nejdělat, že tohle udělat, tak ti lidi, co si chtějí udělat na tu hru, na Human Fall Flat, nepřijdou, protože hraješ crossouty a ti, co si chtějí udělat na crossouty, nevíš, že hraješ crossouty. Jo no, já vím. Tak aspoň pak bude záznam na YouTubeku. Že já to mám, místo nápisu to mám bílo prázdno, nevidím ani co hraješ, ani jaký je názor. No právě, pode mě. Já mám taky nula v diváku a ani nevidím, co tam je, co tam má být. Ale díky programu vidím, kdo kde a co mě pozoruje. Takže ty vidíš, že tě sleduju teďka? No, až tak detailní to není. Já myslím, že ono se nějak dá zjistit, kdo ten stream sleduje vlastně. To se to sleduje sám o sobě. To je přece celkem nepříjemné. Jo, nejseš anonymní potom. Ne, ten ještě nemůže sledovat ten nenápadně, protože oni všichni vědí vlastně. Jak zkusíme v PvPčku. PvPčku jsem to narychle zkusil. Dobrý, co mám za nějakou narychlovku. Připrav se na moji šišku. Okej, na mýho Brouka. Paladiny. Jo. Vypadá to jako Brouk. Padně, že si nedá ani do kolo, ty vole. Tak vypadá moje šiška. Trackmany, to jsem dlouho nehrál, hraješ se dlouho jednou zpět. Jo, trošku si to aspoň zakulatil, aspoň mírně. Je, dávno jste naposled hrají Terrary, teda Trackmany. No, no, tak to bude už, to už bude taky. No, taky si říkám, to taky tady našel ve Steam knihovně, ani nevím, že to tam mám. Jsem začal, hej, znáte hru Sordvicos asi, jo, co? Znova to řekni. Sordvicos. Prostě mají domáčku. Začala trochu divná hra mi přijde. No, já myslím, hra... Máš zabít 30 lidí na mapě.
jako botu, aby ta, jako jako živí lidi by se potrat zabít. To je pomalý. Musím, ale není jako mapu, co je lehká. On ti přijde nějaké, on ti přijde custom mapy a úplně fakt dobré věci. Třeba Nissan Skyline, ne, to je něco jiného, ale to je jedno. No, hloupý nápad ubrát si pavuka do PvEčka. To je tak do PvPčka ještě tak. No. Ale mě dochádí. Tak aspoň budu likvidovat všechno, co mně přijde do cesty. Do řeči? Oh fuck no. Těžký stroje si neberte do PvEčka. Maximálně do těch hardů. Pero, já mám jen těžký stroj. Aha. Ale aspoň ti to jede. Já jsem od 3/4% pomalejší než ty. Tak to už je špatný, no. A než tam cupitám na těch 6 nohách, tak to má to vybraný všechno. Co to je? Počkám, na tebe potlačím tě. Ani to dojde. Nemám Berta, já si tady počkám. Ty vole, to je hardcore. By měl umět nějak do boku, jo takhle. Umí do boku. Tanec. Když tank, ne vole. Ale mají pěkně udělený ty nohy. Tak aby ne. Když ta hra stála. Nic? To je divný. A ještě kdyby uměl líst na skály, tak je to tuplem super. Ale na lehký shooter by měl být schopen vylíst. Jiro, ta hra tě stojí ohromných 0 euro. To je takhle něco jako ten LG RH8, že? To stojí 0 milionů, 0 tisíc, 0 dolarů, vole. Ano, ale to nejpěji už stojí hodně. Tak pojď Bejku, hej Bejku, pojď. Tyba, on mi dává, pojď. Jsem hodil stopnout, to bylo cool. Teď je zbylý 10, je tam. No, aspoň na tady to se bude hodit. Našel jsem s ním. Tak, rychle vymizeli. Ty to střeláš u severu, děkuju. A fakt si škoda. Já za chvilku už půjdu na ty humany. Aha, human labs, right? Mhm. Ano. Jo, jistě. Je tam tak nic nedělá. A Santa, čau. Tak, první vítězství. Teď si beru něco rychlejšího. Dobrý nápad, Piro. A nebo nezahrám ty humany třeba? Nebo třeba ne. Já už za chvilku. Když na tom letadla, co děláš, prdel. To dáte, ten debilní místo, ty teroristy. Tak dám si dva rotačáky, anebo repro. Dva rotačáky zní fajn. To zní rychle. To je jako rychlá výhra. No, tak si dáme něco rychlýho, vražebnýho. Třeba atomovku? Jo, dva granátomety. Taká rychlá vražebná věc, co musí být atomovka. Co vražebnější rychlejší než atomovka. Jasný. To jo, ta vypálí všechno a 100 let se tam nemůžeš objevit. Co zase? Jo, co nevím. Mám všechno, co potřebuju. Jo, asi jo. Tak jedím. Dobře. Ježiš, máš se mám dostat. Tak si chceš s náma? Myslím, že ne. Ještě mám se na to letadlo. Vůd. Jaký letadlo? Tam nějaký... Já hraju nějakou hru. A tam se prostě na to letadlo.
Ježišmarja. Zombie v letadle. To je nějaký straný parkour. No do prdele. Jo, aha. To je fyzika, no to se to dá, že tady funguje výborně fyzika. A funguje se dobře, jak žebříč do Minecraftu. Ještě, že to nehraju. Ale to, že dělá to, že tady, ale to je celkem obstojí parkour, ale ne, ty se održí, tady se održí od zdi a tam je za tebou další zeď. No. Což znamená, že se održí od tu zeď, održí zpátky, a ono ti tady vyhodí nahoru. No pěkný. Je to zajímavá věc, ale je to trochu divný a hlavně tam to naprosto nedává smysl. Jsem to dřív hrál, já vím, co jde. Co je Minecraft? Ne, vodka. Ale už se mě nechce vracet do vod. Už jsem poznal i lepší a... Třeba Human? Ne. Jo, nechoď do vod, tam je to moc. Třeba. A víc mě baví jávečka, ten má docela blízko k vodkům a... Je to aspoň z naší reality. Z naší doby. Vodko, tam je všechno možný. Jo no, hlavně mě štvalo, že jsem neprobil vyšší týry. Teď ale údajně to už spravili. Hej, co mě odstrykuješ? Tak si vem tu slevu, no. Já bych se nemal rád free to play, hry to pedneči potrat. Jde si tak straně pay to win. No, záleží jak tady. Krosouty ne. V krosoutech jen musí si to umět vycraftit. Ne. Ale máš tady peninky, z kterých ti můžou vypadnout dobrý věci. Který ti jen pomůžou v postupu, nebo v prodeji. Ale jinak všechny si můžeš vycraftit až na nějaký kabiny. Který zatím se dá jen koupit za coiny, který si vyděláš ve hře klidně. Jo, to známe. Něco jako, že si můžeš na to nějaké ty postavy do toho Battlefront, že? Tak tam je máš všechny odemčený, jenom je vylepšuješ. Kartičkama. Nemá to nic společného náhodou třeba s Clash Royale, kde jsou taky kartičky? Ty tam vylepšuješ? Nevím, možná. Ano, asi. Do vadíny, jsem zase posral. Teď nesnáším parkour, proč já tohoto hru vůbec hraju? Já nevím, proč hraješ něco, co tě nebaví. Protože Firo hraje krosauty. Jeden to odpověď. Nevím, tohle jo, to je fakt. Krosauty, to je smutný. Ty to třeba hraje víc než krosauty. Jo, tak to jsi bolotej, když na to máš. A to je dobrá hra na ty 3 eura. Já tam budu říct, jedu s kopcem a vyšší rychlost. To jsem si radši koupil tu českou hru. Logickou. Už je to stálo. Ne, ale to jsem si koupil žádnou. Taky necelý 3 eura. Ty to obecně, aby si to jel vytlet za hovno. Šup. Myslím, Deep Space se to jmenuje, nebo tak nějak. A je tam i český dubbing. To je Mafie, a není to logická hra. Tak Mafie, stará legenda. Ta nová je dobrá. Jako dvojka, nemyslím trojku. Trojka stojí za plet. Trojka jenom americký výtvor, a.k.a. to GTAčko. To je jen vycucání značky, nic víc, trojka. Nice. Údajně má ještě méně než ta dvojka. Co se týče různých fyzikálních věcí. Jo. A Metroid se hlavně tam... Máš neporazitelný monstrum, co máš Metroid, má. A ještě proč to tu lékárničky no, které jsme dostali po kapse, že? Tak jen si pojď ještě. Jsem tady nestravil ani 2 hodiny, koukám. Ale ti neporazí ten, myslím, že když to máš auto a narazí tebe. Já jsem umřel! Ah, no. Ty nespadneš, auto není poškrábaný. Ty stojíš, nic se neděje. Ty auto ani nezadrží tebou. Prostě to jede. Fakt jo. Dobrý, ano. To se vyplatí. A kde mi jdem? Fakt si je dronář. Já jsem jí dronej. Prostě nejsi stejně, že? Vždycky.
No, teď už to není takový, jak to bývávalo, ale i tak dokážou být celkem nepříjemný. Vysaš ty pero? No, hodí se to hlavně pro ty, co jim laguje net. Nebo já. Jo, fajn, super. Jo, jasné, super. Ach jo. Tak, fajn. Tak fajn mít doma babičku, když tě vždycky buzer večer hraje. jo, to je výhra úplná. Jo, měl bys asi troupat. To už je vlastně spíše. To jo. Jo, je. Já rodičím aspoň, že není vhodné kecat, aby to všichni slyšeli. To babičky neznají. A si ten etutu, ten hook, nice, šup, přijáknu se. Ty holokaust, to prd, já jsem byl tak blíž, já jsem byl na tom letadle. To prd, já jsem se nechal zastřelit. Už. No jo, pohoda. Už já ty drony ovládáš, ty nebo oni jezdí sami? Sami. Ty je nějak vypouštíš. Mhm. Ale toho můžeš ovládat sám. To je řízená raketa. A jak se dá navýšit to jakože nosnost toho vozidla, to moc ty váhy, kdo jsou tady? Motorem. Správnou kabinou a motorem. Ok, takže se vyplatí radši koupit novou kabinu, než extra předělávat motor, který se nebejde na tý stroj. Jo, není na to mít pořádnou kabinu, no. Na tak já vám pořádnou, chci se pomalu, ale pevnou. To máš z toho traku, ne? Ano. No, tak to už jsou lepší kabiny na to. Nejlepší je teď ta nová. Na tvůj styl by se hodila úplně perfektně. Jenže kolik to je cenu, když to je nová? Teď je zatím na 2000. Takže šetři. Ona jednou spadne na ty 300, ale to chvilku potrvá. A nebo zůstane na ospinu, pokud nepřijde zatím nic novýho. Nebo nepůjde vycraftit, ale já bych řekl, že jí dají potom třeba do Step Wolfu, nebo. Ale ty vlastně mají. Tak nějaký organizaci. Já jsem spadl z nebes přímo na drog. Ne, já jsem ten... Já tady projíždím boty, hezky v pohodě, klidu. A kdy jsi šetřil na to human? Až jeden tohle, ne? No, ještě dojezdím benzín a to bylo jako, až to dostavím, až dám jeden petl. Dojezdím benzín a můžem. A když máš ještě benzínu, tak 3 nádrže. Tak jde medium, poschledí. No, to jsem rád. Byty jsem na ně úplně zapomněl. Takže existuje tohle věc. Třeba tož byty jako ne byty jako byty, ale byty jako byty na tom na Twitchi. Víte, co myslím? Byty na Twitchi, co má epsanou v sobě. Jste si nějaký nastaveníčko? No, frakce asi teď v nejbližší době nebude, spíš budou rozšiřovat ty, co jsou. Volkabiny, králový a další. Scavengeři asi dostanou tu novou kabinu jednou. Teď zatím je jakoby prémiová, později bude normálně na craft, jako většina věcí. A to se bude... Dino... Nevím no, Dino může být v údržbě, proto ti nefunguje jak má. Ale nevím, že by se dal nějak restartovat. Možná na stránkách někde. Jo, toto je, a já jsem debil. Zřeším do řečí. Ale to bys u něj ztratil všechny příkazy. Přídavný. Jestli nějaký si tam dával. Ježe, tady nesnáším to. Tak buď ti většinou jsou vidět, nebo jsou online, ale nefungují třeba vůbec, anebo... Získat byty? Nebo nereagují, no. Nebo fungují špatně. Já chci byty. Byty? Tak si kup byty. Jestli máš pár mega.
Tak co, chci se přetočit. Chceš přetočit? Jo, dík. Jsem chtěl pomoci rotaťáku a nějak to nešlo. Já ti neotočil na střechu. Ne. Zrada. Podvod. Fyzikální špatný je. Já ti chtěl otočit na druhou stranu. Jo, droní se hodí, no, na Xpeni. Do PVčka nebo takovýhle věcí, je to tak nějak jedno. Já ti mám poslední čas, jsem se úplně debilně pojmenoval aplikace. Já ti mám poslední tým, že jsi říkal, že mám přátele. Ne, ale... Jako stalo se mně, že byli online boti, ale nefungovali. Později třeba po hodině začali fungovat. Jinak XP se i dobře kulomet, stačí do každého bota trošku střelit a máš taky assist. Takže ona to je věc názoru. Co se dělá na reklamy a nic, žádné byty nejsou, prostě smutné. Ale jo, jinak s botama máš nejlepší assisty a XP. A jak dlouho bude tady ta jedna hra trvat? Půl hodiny? Tady ten půl hodiny čekám, jsem se dvě minuty. A už se tady vypadá tady asi, že to dnes ani nestihnu sám zahrát. Časovač je na 2 minuty a to stihne tak za minutu a půl. Tak jo, ne? Za chvilku je to hotový. Co? Jo. Za hodinu končíš? Mhm. Tak to snad dáme, ne? Ten nastek, když už si ho dohrál jednoho. No. A v 9 to pak taky zabalím. Co to máme za věci? Ježišmarja, to je růžový, ale je to dlouhý. To se mě vrací většinou rodiče. Koule, no pane bože, to je nějaký divný kindervajíčko. A ty máš kindervajíčko, nepovídej. To jsem měl babička. 10 let. Babička přijal, tak co chceš? Ne, měl jsem ho nějak poslední na streamu, ale takový starší. To jsem vyštrachl z lednice. To by asi nejedl. Půl roku tam leželo, no, tak jsem ho nakonec snědl. No, co já neměl 10 let, tak se ho Vlnkes pamatujete. Co? Vlnkes si zpamatuje někdo. Ne, jo, to se 10 let ani nebude, co? A ty jsi někde vyštrachl, nebo co? Se to nevyrábí 10 let, že? Co se neměl lepší dobu. Jo, a byli dobrý, jo. Byly nejlepší. Hvězdičky, tak to bylo ty hvězdičky, úplně taky ty hvězdičky. V tom, tak sušenka, to byla ta hvězdička, to tvár, nebo něco takového. Jo, taky jsem tenkrát. A to měli ani to pak přestat dělat a pak to teďka začala dělat milka, se mi zdá. Jo, mám dojem, že jo, no. A to bylo dobrý, ale to dlouho tu nebylo právě. Tak jo, tak jdem na ty humany. Když si nepadujete vlnky, něco mě každej. Myslím, si nebudu lhát, ale já jsem byl mladší než ty už 20 let. Ani ty nemáš 20 let, tak to asi nemůže 20 let nebýt, ne? Tak, díky za společnou hru. Díky jinak, že jste tady byli na ty kresopty. Já jsem to jenom mluvil, bo jsem čítal, že brzo budeme hrát a ty jsi mě nechtěl dělat. Nemluvím na tebe teď momentálně. A jo, vlastně za mě nikdy nemluvíš. My vlastně nejsme přátelé, tak čus. Jo, tak nezdar. Tak já vlastně chápu, jsem odtěl, mějte se. Můžeš tady hrát si zůstat, ne, jestli chceš. Jo. Jo, nechceš? Tak ty se sama chceš bavit? Nechci rušit ve hře, tak jo. Tak ale nechtěj, já jsem tady vašel hodinu, přece se zeptat, zda se mi odpůjdete. A než mám tu zeptat půl hodiny. A tak. Se mějte a čau. Když to tady viděl, tak už bych chtěl ještě něco s Metou, než ty vy přijdete. Já mám ale pěknou prdel v té hře. Hlavně, že můžeš se ptát. Neptáš se, tak co? Já jsem, ale to tak vypadal, že ty si říkal, že to nám dostavíš a pak půjdeš. A pak to si dostat ještě další 3 bitvy, vole. Jo no, tak jsem chtěl aspoň vyplejtovat palivo, který jsem měl. Já co ty free to play hry? To palivo a to ty věci, to je úplně nejhorší. A on se samozřejmě dát koupit za reálné, ne? Kdybys náhodou měl zájem. Teď to má nějaký Lego Bardor a já jsem za tu radlici a postavil jsem na tu radlici. Který jsem měl. A ptáže to teď je vzhůru nohama. Nice. Ují. Ten zvuk. Tak. Ují. Pozveš mě nebo jak? No asi ano, ale proč se to nedopustil. Dobře, uděláme to pěkně postavit, to dělají profíci. Unesu ten shooter? Ne, neuneseš. Jsem teď to ale můj život smutný. Čus, Piro, vidíš můj nový obličej? Počkej, mě to hodilo na plochu a...
Nemůžu na nic zpět. Jo, teď už. No, uvnitř, jo. Počko to tyčte jako šutra uvnitř. No, ta spala tu tyčku, fuck you. Co tady děláš? Co tady ty nechceš? Víš se můj obličej, no víš, že je lepší ten starý. Jo. Dej to sem. Ale já jsem se trochu potudil. Nedrž mi za zadek, to není teplý, to je trochu teplý. Pojď, projedem se. Pojď se mnou do pekla. Hej, ty se spustil! Jseš sračka. Dělám jednu zratnou páku, pojď se mnou. Dělám to na nějaký, dejdu. No, nech ten klacek. Ten klacek je dražší než tvůj život, pojď sem. Tak, to tam dej. Kam jdeš? Tak pojď, nabombím ti hned! Jo. Tak jo, pojď, bitka. Ještě co tu za nějaké achievementy? Já mám si že jsem dostal ten briefing, jak jsem na to říš hodně času střelil pod vodou. Co tu máme, já si mrknu, co tu máme za achievementy v této mapě, to je... A, tady je tráva. Pojď. To jsme nedostali ten achievement? Oh, vy jste to nenechali udělat, já jsem chtěl udělat short circuit. The wires in power plant, a jsem na to zapomněl. Ach jo. To jsme tak, mohli pak klidu udělat. Tak pak budem lovit, achievy. Tady pak jsem si dělal na Aztec. Bat. Wow, tak to asi nedáme jen tak. Co, potřebujeme 4 hráče, nebo co? Ne. Dobrý, jak to chápu, už to chápu, nesej na mě pořád. Stej mi John Cena! Celé země! To je připomíná ozdraváky, hej, vy jste neměl ozdraváky asi na škole, co? Ne. To je pěkně, že to máme, jsme to měli každý rok, máme až do pátek, že jsme na týden, prostě někam jeli někam do přírody. To by bylo divný, hej Pyro, už to vyřešíme, nebudete s tím srát. Tak dělej. Já tohle zasunu a ty to zvedneš, jo, chápeš pravidla? Jo, tak to tam zasuň. Zasuň to tam, Pyro. Zasuň. Jste si starší, ty máš právo zasouvat. Tak, už to tam dávám. Že to je jednodušší si jedno zvratnou páku, nepřeš žádnou dvojzvratnou. Dobře, teď mi podáš ten fofr klacek. Ale budem to potřebovat, to pojď klacku. Jo, jenom jeden fofr klacek mi stačí, jo, děkuju a já jdu čus. Tady máš, tak čau. Tak slabou. Táhni, vytáhni. Ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ta snu, Pyro, nesej na ten fofr klacek, vidíš ty moje moves? Já se vezmu na klacku. Nesej na můj fofr klacek. Pyro, proč vysáš na fofr klacek? Já ne, nesám. Jo, to se dáš mezi nohy, no tak to jo. A jo, pány labužník. Tak jo. Pyro? Jo. Jeden bomby, Pyro. Jo, je to příjemný. Ještě. Když se dobře třepeš, je Petro, když se dobře třepeš. Teď to tam zasuneš, teďka musíš trochu potlačit. Ty už si máš zkušenosti, ne? Sakra. To by líbilo. Jsi jde používal fofr, ale ty se ohýbeš, co dělá vole to. Páčidlo, ale chceš vypáčit, tak profič. Teď páčím, nevypáčím nic. To prolezu, já jsem hubený. Kaž to, já ti trochu pomůžu na téhle straně. Musím to trochu potlačit a já ti to otlačím, oni máme to na obou stranách. Když teď polovičí, budeme muset dvojit na sebnou sílu, ale za tu cenu dostaneme, vlastně to už může projít, ne? Já už jo. Jsi hubený? Jo, jasně, jsi. Ne, jsem to zůstěl. To tady ty klace, tak to je v pohodě, to úplně na pohodu dámeš. Dáme tenhle, sedem na ty klace. Pak musíme, nesej na mě. Já nesám na tebe, ty sáháš na mě. Já říká policista, že vole. Jsi tady ten policista. Jak to vlastně, jsi na tom striptýzu? Aha, víš, co tady jde asi? To jsme bylo ochcali, povím. Takže, Pyro, máme plán. Je tu něco do krabice? Krabice nevidím. Nemusí to být krabice, musí to být jenom něco jako krabice. Já mám klece. Jsou to klece, jo? Tady jsme to udělali tamhle, Pyro. Švust. Oh, tak tady nic. Švust. Tak. Tady nás tak už jsme asi úplně na dně. Jo, tamhle je krabice. Tamhle je díře. Ale to krabice, a ty se vždyť až blbá.
To je nějaká zkrátka, Hypiro, tu by se mohl dát nějaká zkrátka, to tak vypadá. Prodal jsi na tu krabici? Jo, tam hledu. Jo, už ji vidím, ne, teď se to jde dva, takže vážíme více. Tak. To má plně lepší fyzikální engine. Dobrý, Pyro, podrž tady tu krabici, vylez ven. Tak jo, no. A uděláme výtah, protože to je nejjednodušší způsob tam dostat. Nahoru tu krabici. Můžeme dostat co nejčistě tu krabici jde, jo? To je základní věc. Šup. Počkej, mám ti dát tedy do toho, nebo jak? Ježiš, ty jsi idiot! Ty jsi vyndal! Jo, si řek, vyndej. Ne, já jsem vylez, ne vyndej. Ježišmarja. Tak jo, no. Myslíme se, to je základ toho, že tato krabice má zůstat. Jsi vyndal. Pojď, pojď, pěkná prdelka. Padej na ty lávy, já tě tam moc chodím puse. Jsem svala, pojďte se na můj face. Zůstaň, ne, jo. Já mám hezky tam běž, běž tam. Běž tam. Ne, hold. No, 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 ne, nechci tam sám, chci tam hodit tebe, no dobrý. Ej, nevím, co jste dělali z luku, už jsem, už... Jenom přístav. To je ten nejlepší level, to je ten nejlepší level, přístav. To. Památí nebudu, co jsme. Au. Tak ne, jsem spadl. No, fuj, fuj. Au. Už to jde bomby, už to jde bomby. Už to jde bomby, ta krabice. Víš, jak to jde, jak rychlíš? Jo. Jseš těžkej. Jseš těžkej. Jo, jsi děsně těžké. Pane, vezmi tu krabicu, prostě vezmiš tam tu krabicu. Vytáhni tu krabici ven. Musíš ještě vejít. Ty jsi dobrý, ty vole, ty jsi dobrý, já to udělám sám. Ne, ty krabice ujíždí, Pyro, uhni. Čišmarja, Pyro, hlavně ne, no, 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 no. Pyro, vylez toho výtahu. Jo, teď jsem venku. Čišmarja, ty jsi to posral. Chci tady si vytáhnout bez toho. Abys... Já tady budu stát na tom. A tady se bude, tak ty musíš do toho vstoupit, abys tam nevylezl, co vytáhl, ideálně, abys tam nevylezl, jo? Jo. Co jsi idiot? Co jsi říkal? Abys tam nevylezl. Já bych tam skučil úplně po hlavě, co se to jde. Tak ty aspoň šoupni tak, aby se dal vytáhnout bez toho, abys tam nevylezl. Dobrý, pohoří teď vylez přes ní. Hlavně vylez co nejdřív, ne? A pojď. Já to dělám závaží, ty vole. To je můj životní úděl. Taky tlustěk. Ne, no, tlustěk. Výborně, Pyro. Teďka to položíš na nosem. Teďka to položíš tady blíže ke zdi to jde. Sem. Nebo to asi jedno. Teďka já se postavím tu. No. Nebo hovno se tam postavíš, to bude nejlepší. Jestli ty se čas už na zátěž. Chceš se na tu střechu toho? Díky. Tak to bys mě nesměl strčit. Tě nestrčil, no? Slez to, výborně. Já jsem tam totiž je, takže já tam chci projít. Hlavně tam zůstaň, jo. Sám nezůstal. Ne, chci nahoru. Musím zůstat i vevnitř. Jako nám to vypadá více cool, ale je lepší vevnitř, je to bezpečnější. Takže jsem jak profik. Dobrý, pojď sem, napuťa. Napuťa. Dobrý, šup, teď abyháme. Jsme si mohli podat a hotovo. Taky možnost, ale tohle to bylo více zábavné, aby se to mohlo dodat v jednom. A hlavně, teďka když jsem měl asi po ruce, tak asi půl metrové kladivo. Což se řadu, že nemáš, takže můžeme tohle přelézt. A jsme tady! A je tam vůbec někam tady? Tak tady je, to je špatně. Nebudu ti hát, ale co se tam byla láva. Jo, vidím. A hlavně tohle je cesta achievementu, pojď. To je nejlepší cesta achievementu, jak se tam dostat. Nejefektivnější. Au, jo, dobře. A hlavně jsem ji teďka objevil, já jsem to fakt nevěděl. Já jsem si mě našel tutoriál, já jsem se na to nedíval. Ale tohle jsem fakt nevěděl. To vás spíš náhodě jsem se všiml. Já jsem rád, ty achievementy, oni tohle tak prodlužují ten playtime. Ano, to v každý hře. To jo, a hlavně tady, protože tady ten playtime je úplně nulový. A za těch 7 euro jsem nahrál na spoustu her víc, ale byly levnější. Třeba dětá pětka. Co za? A dvakrát. Proč, ježišmarja, Pyro, dojdi sem. A už tam jdu. Jak tučňák.
ale já tu hodinu času, chvíle cena. A můžeš, trefáku. Jo, jo, taky vám děkuji. Pokud to hrajete, tak můžete si dát společně. Co se stalo zas? Vodka. Teď jsem musel odvolknout babičku, ale to je vina rodičů, protože mi tady nejde více čas, tak nebudu plítat čas na nošení krabicí, protože jsou staří. To je vina rodičů, ne mě. Hlavně já teď ve středu nemám z toho žádný čas, takže nebudu tady plítat 5 minut času svého ceného. Jo, no. Asi dostanem, ty vole, pro, až se dostanem, hej, já mám plán B, já mám plán B. Postruč mě. To nejde, Pyro, což jsme zkoušeli. Chci dělat horolezce, Pyro. Jo, jsem tam. Já jsem to obešel. Čus, Pyro, jsem tu. Já jsem to obešel, viděl jsi mě? Jo, viděl. Já jsem to obešel celkem chytře. Víš, ale já jsem vylez zrovna až nahoru, hop. No, neskoč dolů, pane bože, jenom neskoč dolů. To musíš odejít, to je nejlepší místo, to je úplně, to bude úplně boží výhled nahoře. Ano, já. Vejce. A mě. Tačí vejce. Už jsem dostal. Jo, udělám smažení, jdi na to. Vedeme jen do cestou, nebo co? Co s tím máme udělat, jako? Nic. Pojď, a jsme tu. Spiro, tohle achievement, dostal jsi ho? Jo, dostal. Ty ne. Úplně nejlepší. Oh, smaženice! Smaženice zdá. Ty vole, a ten výhled, ten je fakt pěkný. Jo. Ale ty měl se na tom šutru. Zabiju tě vejcem. Zabiju tě vejcem. Opiru, já tě budu hlát, ale to je asi nejméně bezpečný, co jste se měli prát. Posměje ty vejce. Doříti, asi padáme. Co se to objímáme? Ne. Tam pod se mnou. A rytel bychom měli, takže se jdeme ochcat a už jdeme dál. Yeah! Padám. Už jsme hned tady. Yeah! Sakra, padám. Tady je ten saving. Už to save. Může save? Jo, jsem si jenom jsem jistý, víš co. Koukej, teď jsem tady sem spát. Aha, pohoda, to se lešlo. Dobrý, jak se tady ten fofrklacek level dělal? Jasně, už vím. Tohle nebyl těžký level. To se udělalo tadyhle. To jsme dělali spolu, to si ještě pamatuju. Tadyhle vzalo? Myslím. A tady se vzal ten fofrklacek. Ne, tadyhle. Nevím, proč jsem kusu dřeva, takže dám fufr klacek, ale naprostě se nějak strčilo, to pak nějak zasunulo. Tady nemáš vejce, to ti pomůže. To jsem sejvnul. Tak. Ono vypadlo. A tohle jsi to udělal. To byl nejblbější řeči, co jsem v životě udělal. Au. To byl úplně nejblbější, co jsem v životě udělal, to musíš přiznat. Jo, no. To byl tak riskantní, co jsem teď udělal. Tady to udělá bedna, to super nejzmrštější level tady úplně pak. Protože tady ta bedna, jak má zkočíš, ale se rozumíš, tak ona spadne. Jep. To je hezky bedna. Mám to. Je tak lidi to papičky a dědy, ale já prostě fakt jsem neměl čas. Aha, a co jsme dosáhli, jo, toho dřeva. Jsem boh, tam zaběhnu. Už je jedno, ale to bude depresivní. No nevadí. Depři na jindy, teďka si zahrajeme zábavné hry. Snad. Aby jsi neměl průser doma. Co tam děláš? Já teďka zábavné věci. Zábavné si dá dělat jenom zábavné věci. No a tam mě zjebe, ale... Je to jejich vina, kdybych měl více času, nebych tam běžel. Nenávám tam krabici, tak to možná trochu bezpečila. Chci mám rád bezpečné věci, my jsme tady ve Free Tools jenom bezpeční. A hlavně ekologičtí. Viděl jsi někdy hrát City Skylines? Kámo, to je jeden chvíl, která jde najednou. Tak tam tě pak nevytáhnu. Čus, Spiro, běžíme, to musí dát za 60 vteřin tohle čas. 20 vteřin tak budu vstávat, co jsem moc rád. Ups. Tak jsem spát.
Pohoda, pohoda, pohoda. Pohoda Jess, Piro, pohoda Jess. Provažajnej stíle. It's Indiana Jones, Tam si na první pokus, to je první horší. A teď asi nedáme na těch 60, do it in 60 seconds. To asi ne, no. To nevadí. Mě to úplně odjeblo, vole. Ještě jenom jednu věc. Patá mata si necháme na tamto, tak no fajn. Stěj, dáváš to, Piro? Jo, ty to tak nějak dávám. Ne, musíš dát doporučení, musíš dát odpočet, co zase jsem zasračky. To zní... Plaj. Jsi přišel otazník, jo, a jo. Sakra. Nedám to na první. No, má to 40 minut. Jak to mám ty? Tak pojď bote. To tam mě úplně starý, vidím. Hej bote. Hej bote, jde se tě prdel a po co jsem chtěl. Bote. Výborně, otazník play. Jo. Au, tak to balilo. Ten bot má jako mentální poruchu. No, oni jsou zase nějaký divný, ty boti. A je takové období, že toho se říká menstruace. Hop, tak. Dobrý, běžíme, jak Indiana Jones. Já dostanu přes hlavu, já dostanu ti kladím přes hlavu. Dostal jsem. Ne, já ty tady běžím. Skoro. Hop. Tak, jsem tady. Ej, dlouho jsi na té druhé straně? Teď jsem doběh. Ty jsi dělal, ty jsi zřenil, já jsem spočil tom botanem, jsem to trochu. Kde se ještě řečí? Ruku za zády. To je nějaká láva desky, co to je? To je nebe? Sakra. Jak to byla chyba? No kaši, čau. Byl tam něco nebo on má venský, hej, kde seš? Tam kam máme jít. Jsi to daleko? No. A jo? Ale, ještě, ale to nevložilo. Nebo aspoň jsem si nevšiml. Hop. To byl špatně začátek, já jsem se nechal zbytečně zabít. Andy, no tak snad se ti tam načte. Jahu, už jsem to vložil. A sofá, tak neskačím tady daleko, jak jsem si myslel, nevadí. Čus, Piro, a i tohle byl dobrý puzzle, tam se zvládl na první. To je úplně vít puzzle, až zvládneš to udělat, já jsem to už udělal, takže to by bylo moc trapné, abych to udělal. Ti poradím, jo? Musíš jít přesně řečeno takhle, jo? Chápeš? A tohle skočíš dolů. OK. Chápeš? OK. Yeah! Nejsem si úplně jistý, jestli tohle fungovalo, ale asi. A tohle se o tom zabralo, když to ješ ve jednom, to mi věř. Jo, to ti věřím. Takže tady se to dělá, jo? Teď to dělají profíci ve dvou. Dobře. Běž tam a postav se na tu plošinku, jo? Prosím tě. Piro, pusete chybička. Tyčky. Pusete tyčky, Piro, pusete tyči. Ne jo, se nepovištím. Piro, postav se na tomto plošinku. Víš, jo, už jsem zombík. Nejsem si jistý, jak moc dobrý nápad to je, ale jde na to, Piro. Aha, ty jsi celkem lehký, Piro, jsem se všiml, ty jsi hodně lehký člověk. Jsi lehká ženština, Piro, co? Tady snad do holky ani nejsou. Jsem spad. To jde. Tady, Piro, zkus to znova. Máme pokus číslo 2. Ty vole, jsem se postral, no. Aquiles, dobrý. Sam dom. Kámo, kolik vážíš? 5 kilo. Jsi pár jiné peříčko, panebože. Tam se jsou těžší než ty. Tak co je? Se to nehybe, co dělám dobrý na zemi? Plán B, Piro, ty jsi moc těžší, to jsem si myslel, že jsi těžší, než jsem si myslel. Jsi moc lehkej si. Bez toho pochvalu. Tak to děláme jinak, Piro. Tak co Lukáš je, jak se vede? Ne, ještě se, jo, jasné, pohoda. Piro, pustíš se té tyčky, prosím tě? No jo, tak už se pouštím.
Vidíš, Piro? Takže zkušený hráč se to zahrál. Vůbec si nepochopil, Piro. Zůstaň, zůstaň! Tak jsem to nepochopil ani já. No nevadí. Máme krabice číslo jedna, jo? Teď to chápeš? Jo. A teď já dosmím tady, že na té krabice měl obě dvě, takže to by se tam se stát, takže tam se stát dva lidi. To nevadí. Co dělá pak ta tatička? U PC se to šlo dorazit. Čím já jsem... Ne, Piro, co posral. Ty to hodně moc posral. Ty jsi hodně moc čtyři mě posral. Hepla. Ty jsi to úplně dokonale posral. Musíš to tam nechat zarazit. Když jsi to tam zarazil, mám to zátku včera. Dobrý klid, Piro. Teďka děláme věc 302. Jak máš to tam, kde to bylo? Můžeš tam na tu krabici, jo? No. Ty dělají zkušení pro gameři v LoLku. Já nevím, jak to oni dělají, protože nehrám tuhle hru. Vezmi si tu krabici, jo? Chytneš jak normální člověk, a ne jak autista. Chápeš, ne? Očividně moje postava to nechápe. Tak, Mikey. Žušmarja, ty jsi netáně postižený? Žušmarja, vezmi to jak člověk nosem. Ježišmarja, já to radši potom za sebou tu krabici, to bude bezpečnější. Tohle neseš krabici, jo? Nesaj na ní, no tě zbiju. Ne moji hlavu, tu krabici. Tak jo. Piro, teď se pustíš a necháš mě tady 10 minut přemýšlet nad svým vlastním životem. Stáhni z metru, stáhni. Krabice. Já umírám. Jseš hajzl. Ne, pojď se mnou. Co je, pust mě už. Ne, nikam nejdu. Nechám Piro řekit, ale já se to posl... Ty nejsi reálný policajt, Piro, já jsem na to přišel, ty jsi ještě ten teď ten stripter. Sakra. Hajzle. Ne! Piro? Ale tak mákni. Ty. Teď už je také zlé tajemství, co si nebude líbit. Ta krabice je užitečnější než tvůj život. Oooo. Oh. Já na tu krabici, no to nepojebej. Tak ji neschod si sám. Dobrý, teď to zahraju jak profi, jo? Jak úplně excelence. Jak v portálu to budu hrát, s těma krabicema. Jo, jenom v portálu to bylo více elegantní, ale drž hubu. Teď já takhle vylezu na tu krabicu, jo? Teď spadneš. To je přesně podle plánu. Teď spadneš. To mi nevyšlo, můj plán byl trochu upraven. Já vlastně zapomněl, co jsem to minulý dělal. Já jsem přestám tu tyč, nebo jasné. Piro, prosím tě, tu tyčku zaraž tam, kde byla předtím, jo. Nemůžu tomu vůbec věřit, ale tam ji zaraž. Zaražíme si tam ty dvě věci, Piro. Music, zaraž to tam, jak chlap. Vůbec nejseš chlap. Tak koukáš. Když je to tam chlapi zasunou. Tadle prostě. Ještě nevím, že ten chlap tě chce nabombit, tam ten tvůj přítel sestry, vole, manžel. Taky bych ti nabombil místě v rodině, vole. Jak to? Tak dobrý, plán B, jo? Teď ti ukážu krabici, jo? Teď vezmeš tu krabici. Budeš se modlit k Aláhovi. A složíš s ní. Zase to vysuneš ven, protože ta krabice tam má položit jako první. Teď jsem tohle, Piro, jo? To musíš dělat takto. Nebo už to nechto tak, už to vím, už vím, nech to tak. Už vím. Šupec pupec, vole. A jsem tam, Piro, a jsem tam. Jo, to se hloupé víc než... Víc než spousta zajímavých věcí. Jsem tu, Piro, už tu nejsem. Teď to zase vhodíme dolů. Chápeš? To je úplně otravný puzzle tohleto. Pustu tyčku, Piro. Dobrý, to není podle plánu, ale to by muselo klesnout. Prdele, já tomu zasunu do prdele něco. Piro, uhni od té tyčky, těch krabicí, co? No jo, dobrý. Já ti to zvednu, počkej. Ale co by zvedá? A jo, mohl bys to krabky zklesnout s tím. Teď už bys to měl dát. Pohoda, pust se. Piro, pust to. Aha, Hanzi, tak vidíš, možná nějaká údržba Twitche nebo něco.
teďka tam udělat nálož krabic, prosím tě. Takže tam jedna, to aspoň stojí na místě. Můžeme rapit do takhle, ne. Nedělal nálož krabic. Šup. Zasudím. Je tam. Dobře. Pil, to je macek. To je macek. Dobrý, Pobertaň ho můžeme nechat. Teďka Pilo, to tam musíš trochu šoupnout. Dám tu krabici takhle na to. Chápeš, Pilo? Teďka se dívej, jo? Teďka zavřeš oči, otočíš a začneš počítat do deseti. Otoč se. Můžu taky na to skočit. Ne, jasně, že nemůžeš. Tebe pojebal. Hlavně, bo já jsem se na to špatně chytnul, Pyro. Jak jsem špatně se to chytnul. Haha, stoupám, to už se říká výtah, Pyro. Ani nenapadl se na ty trabic. Jo, je to možný, no. Hanzi, někdy to dělá. Tak makej, skoč tam. To se bez nehýbe. Hojp, hojp. To děláš, to děláš. Musím si takhle vyhoupnout. Tak, a už to je pohoda, už to je pohoda. Jsem tam. Dobře, dobře. Teď už nám skoč století. Máš backflip? Tak ne. A bac. Já skočím za tebou. Au. Co jsi tady tak skrčený? Tak. A buď si tam. Hej, on se vrátil. Mám se vysoko. Pyro? No. Au. Čus. Nazar, už jsem tady byl. Co tady děláš se mnou? Hej, počkej. Tak. Dopadni první. Pojď, děláme vrstinč, Pyro. Jo. Ten. Tu. Tak. Dostáváš, dostáváš, Pyro, dostáváš přes víru, dostáváš. Tak, dej ty, dej ty. Vyhrávám, Pyro, co vyhrávám, no, jste, že vyhrávám. Tak. A počkej, tu máš, tu máš, tu máš, jsem ti zlomil hlavu. Jsem ti zlomil hlavu, tak. Pojď. Co se držel tvojí hlavy, pojď. Tak, spadni na tebe, jo, a já na hlavu. Jsi vždy dopadl. A dostáváš, dostáváš, Pyro, co? Prohraj to. Ty ty, ty ty, ty ty. To máš, to máš. A nevrát to, Pyro. To máš. Hej, co tam děláš? Co ti pojď do hlavy? A co ty mě tam čukáš? Ne, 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 ne. Tak. Tak, ale na to. Se už jenom začít postavit. Tak. A teď na to musíš točit. Oh, damn, son. Pojď svou hlavu. Nebo ti obouchám tam levo ten čutr. A ty máš sílu, Pyro, ty máš sílu. Pojď. A vyhrávám, Pyro. Jo, jo, pojď, pojď, pojď. Už tě bude bolet, už nebojí tě hlava trochu, co jsem toho rozprodal. To je spíš znásilnění, ale hej. A pojď. Já ti tam hodím, pojď. Pojď. Do prčic. Tak. A padni. Co ty se svině? Oh, tak pojď. Pojď. Co ty no? Au. Tun tun tun. Ne. Jo, no. A to teď se do situace, co? To teda, nebyl jsem ani jeden. Našel si v tom. Že já byl z nechci, já, brde. Sakra, to mi nevyšlo, to mi nevyšlo. Pojď, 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 pojď. Dobrý, asi jsem můj začít dělat ten puzzle, ne? Tak, jedem, ne? Jedem dál. Tam to byl nejlepší v wrestlingový zápas, co jsem tě viděl, a jsem žádný neviděl. Pojď, dostaneš na bombero! Jak se myslí, že mi to udrží? No, no, no. Čo, ty máš lepší část té klády. Vyhu! Kláda, kláda!
a půjdu pan na tebe. Jo! Jsi myslel, že zápas jsi neskončil, co? Já ti uteču, já ti uteču! Padej ode mě, padej ode mě! Padej ode mě! Už tě mám! Jo, jdem se obývat. Držím ti ksicht, co? No, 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 jo, jo, musím držet pod sebou, musím držet pod sebou a... Jo, au, spadili jsme oba stejně. To nevadí, jo, ale náš základní rozdíl je v tom, že já tam doskočím a ty ne. Hej, aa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 a
Dobrý, musíme to dělat teď profic, jo. Ta dřeva teďka naprosto zní jak kovová, nebudu ti lhát. Teď se pyro musí zastavit, teď tam musíš pyro zastavit! Prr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 r
To já mám, já jsem korba. A to udržel na ve dvou rukách, jsem úplně zastavil. Ne, pyro na... Pyro. No. Se brzo proletíš. Alexi, jo. Dostal jsem ti to o hlavu? Jo. Jsem se nestihl chytnout. Umřel jsi? Ne, tady se držím. Chceš zachránit? No! Tyčko, hej, nebudu tě hlát, ale tohle to je spíš, to je lepší lavster, než ta vyhlej, to je a tyčka. Ale... Já mám moc. Já si jde Twilight? Já ne. Ne, ne. Kdo ty to držím jak meč. No, no, tyčko! Pyro? No. Žiješ? Jo, ještě stále tady žiju. Spiro, ale já se tím dobrou chci dělat, to bys ještě no, dostat, jsi chtěl. Já už jak se snažím. Takže tam se ještě dostat nemusíš, bo tam ta část, to fakt zlo... No, fajn. Chtěl jsem vylíst nahoru. Kam jsi se proletěl? Dobrý, tenhle to má být, Piro, teď já to stačí, jo, tenhle, a posup. Nice, to zachránil, Piro, to pět zahráš, profík. Wop. Že obětoval svůj život. Jo. Tak beru dobrá. Au. A víš, jo, drž to, dík. Zase musel vypadnout. Hop. Tudu. Hop, hop. Yeah. Co se Pyro stalo? Pyro, proč to, jsi to zničil? Jsi až prdol, ne! Pyro, chytni to. Jo, dobrý, pohoda. Ale myslíš si, jak ta tyčka, jo, to stačí. Pyro, tam se to neměl dávat, tam se to rozhodně neměl dávat. Pyro, ty musíš dát tu tyčku, vidíš tady ty výklenky? Na tom šutru. Tam má být ta tyčka, to jsem taky na to, to by dlouho trvalo, bude na to přijít. Kurva, co za chcete? Ano, maminko? Maminko, nefunguje tě mikrofon, čus. Dobrý, pohoda. To bylo dobrý telefon s maminkou. Musíš normálně, musíš tam dát normálně. Dneska co jim mě. Tak ho pusť, pusť ho. Dobrý. Chytni ho. Ano. Slyším tak. Mě? Ne, slyším. Je tam. Nech si mě zavolat později, prosím. Trac. No! Co zrobíš? Jo, dobrý, pohoda. A to bylo. A super lehké puzzle, jestli člověk vezme. Úplně easy. Já myslím, že všechno ve více lidé, že to je strašně složitý. Co hledá nějaké složité věci. A tohoto se na to se nepřišel, já jsem to nějak ochcel, to je částečně. Jsi udělal rampu a nechal jsem nasovat ten z těch válců a pak jsem to podlezl. To jsem úplně musel podlezat, ne. To podlez to nejde, to jsem zkoušel, jako jo, jako...
jako jde a udělá ten puzzle. Ty jsi svalovec, Spiro! Ty jsi korba! Ty jsi korba! Jo! Ej, jdem udělat ten puzzle, to bude zábavnější. Tak jdem. Jak to uděláme? Páku, válce, já jsem udělal božský, já se úplně zase cítím hrdě. Tak. Já si to prostě přidržím a pak tam podlezu. Tak, gotovo, je to nahoře. Ale jsem furt korba. Piro, chytneš se těch dveří, prosím tě? Chytneš se tam těch dveří. Zavěs se za ty dveře, vydej ten válc a zavěs se za ty dveře. Ten válc vydej, tam tu dřevěnou věc, můžeš to vyndat, tam to, u těch dveří. Co to drží, aby to nevyjelo. Kde? Nevidím. Tam u těch dveří, až se na to položí. Jo, tady to je. Právo. Jde to vytáhnout? Ne, nejde, to je pevný. Takže prachneš si těch dveří a zavěsíš se za ně, aby to stálo dolů? Chci trochu, ještě trochu pěno, aby mi to vyjelo nahoru. No, víc to nevyjde. Tady je ten válec, nebo shooter. Ten kvádr. Já jsem říkal, že jsem udělal rampu a když jsem se zvedl, tak tam vzal potom válec, to bylo úplně boží. Mhm. To bylo chytrý. Jak to uděláš ty, Piro? Tak zvedni, jo. Dám tam válec a hotovo. Ne, Piro, musíš to dělat inteligentně a normálně, kdy jdeš. Normálně civilizovaní lidé, Piro. No jo. Už to vidím. Tak co, Piro, ještě to řeši? Nešel jsem trochu zmizel? Kam jsi šel? Jsi šel tady za roh, nebo co? No já vlastně sám nevím, kdy jsem šel. Budeš tomu věř. Kam to vede? Já jsem obešel se jeden hrát. Jo, koukám. Aha, tady beru zpět, neobešel. Oh! To mi došlo až teďka! To je zastraná zkrátka. Piro, tam nic není na druhé straně. Ani žádný achieve? Ne, prostě tam cesta zkrátka, kdyby si nahoru byl fightmaker. Aha. A kam vede ta zkrátka? Zpátky, ale to je spíš, že to už na to je pozdě řešit. Aha, tak jo, tak se zabiju. Op. To je tam ten válec. Kam se má použít ten válec? Hej, až se má udělat. Já můžu to udělat jako párhodný válec, víš co, ale... Jsem korba! Tyhle, nejsem korba, dobře, beru zpět. Má to, co to chcet, Piro? Nevím, nějak poctivě by to mělo snad jít taky. Já jsem to udělal poctivě, Piro. Částečně. Ať je, Piro! To bylo trochu, to bylo... Ty. Je fajn, že dva lidi to zvládnou zvednout, což je fakt super systém, ale... Já... Piro... No... A trochu mě bolí tělo z tohohle. A nevím, že jsi potřeboval, tak už to zvedneme úplně v klidu. Piro, pojď, běž, pojď ven. Jdu, no, tak co dál. Mám se tomu hlavnou páteř. To dá. Jste se taky mohli zkusit? Když řešit tohle musím nějaké dobré, také lehce ochcávací. Přesně tu desku, pověsně na tam ten, stáni byl ten shooter. No, je to dole. Tak není, já se houpu. Já jsem debil. Tam ohebnou páteř jak krokos. Co chceš dělat? Šup. Šup. Jak profi, to řeším. Jak profi. Ne, Piro, ty se měl zvednout. Ono samo se to zvedá, když to pustím. Ty nevíš, Piro, co má v plánu. A dáš tam shooter, ne? Nebo ten kvádr. To je kostra, Piro, to je kostra. Tak. Puzzle je vyřešen. Může být. No,
Dobrý. To bylo celkem lehký. A je to podstatně lepší, než to, co moje minulá. Jo no. Že si úplně odhrají ty ksichty. Pyro, teďka nastal osudný moment, Pyro. My vlastně jsou domů, jsme dnes nebyli přátelé, Pyro. Jsi myslel, no, že my jsme přátelé. Já nechci. Pyro, celou dobu jsem válčil pro třetí říši, takže... Myslím, že Pyro, čas se rozloučit. Ty jsi temnej. Nech se počkej, postav, Pyro. Počkej, Pyro, zůstaň. Já nic, prostě, nechci spustit to Indiana Jonesa. Poté. Ach, je to úplně dement ten bod dneska, stop. Já vlastně, on mě neposlouchá, že? Asi ne. Dneska jsou nějaký divný. Myslím tě. No, Pyro, co tu robíš? Já jsem nechtěl pustit úplně boží remix na písni, to ze Star Wars, ale hej, nic. No. Máme spadnout, jo? Ne, to je chyba. Silákuju tě, čau. Co, ještě na zbrda jdu, co, Pyro? Pyro, já tě nepustím. Na tři, Pyro, 3, 2, 1, teď. Jsi hajzl, Pyro, já jsem to viděl, že tě držím, nepustím tě. To jsme měl prcám ve vzduchu. To je end. Zupe boží ty titulky. Jo no. Obrátím písmenko. Když jsi sebou, když se lepším, že jsi se nabrát sebou. A pak je to pomalejší, když si vezmeš. Pusté, Pyro, to písmeno. Padáš rychleji. Jo, padám. Já jdu bomby dneska. To úplně nechápe, co pak nastane, jo? Na konci? Tuf. Teď měl být nějaký vánoční, ne? Ještě. Já vím, a to jsou bylo nějaké, buď to nějaké item nebo nějaké, ale fakt nevím, co to je. Kdo to projedeme, to máme projetým. To je základ, Pyro. Na poslední chvíli musíš chytnout jedno z těch písmen. Nebo dvě ideálně. A teď nevím, kde to končí, já jsem zapomněl, že ty tu končí, ale končí nějak zajímavé, ale... Ale jsou fakt dlouhý, to je úplně nejhorší na tom. Co na tom stál, Pyro? Pyro, jdeš bomby! Pyro, musíš... Než tam můžeš hodit toho šipku. Počkej, jsem mě schodil z písmena, co budu teď. Pyro? Budem bobovat. Pusťte, Pyro! Vypadá úplně rychle, že když jedeme oba dva najednou, tak vypadáme rychle. Jo no. Stojí na tobě. Chce neskipnout. Počkej, chytej to písmeno. Mám spoustu času, jsem se spletl. Jsem na téčku. A totiž. To je úplně lepší konec a to mě úplně dostal ten konec. Jako on není nějaký příběhový, nic zajímavého, ale prostě ten byl úplně chytrý. To byl geniální. To mi úplně nenapadlo. Bez příběhu rána, najednou chytrý konec, jo? A to byl boží, nevím, což ještě tak, že bych... Že ono? No. To bylo úplně zajímavé, to bylo úplně chytře řešené ten konec. Protože víš, jak to menu začíná prostě. Já jsem úplně tak, který to nečekal, a když jedno ičko, tak bude se to držet i to, jo, to i bude. Statečka bych si mě zajímal. Statečka je samotná nebo ne. Víš co, já tady padáme tyhle jak Batman. To už myslím konec, ne? Jo. Všem bude konec, takže budeme nějaký písmenka, Pyro. Zrovna, jo? Bez si třeba tu nulu. Tak, mám nulu. A musíme tam nějak doplachtit na tu plochu bílou. Vidíš tu bílou plochu? Jo, vidím. Je to už nějaké lepší písmeno než, jo? Ale hej, nevr si stěžovat. Hej, ty padáš pomalej, ne, rychleji než já. Já jsem tě předpadal, Pyro. Mám padák. Pyro, už se blížíme, vidíš tam tu plochu? Jo, vidím. Ty já mám úplně na té jedné ruce úplně, protože jsem tady profíce, Pyro. Čefové. Se pak rozpadám, jaký nástroj to držím. Držím se to? A zase točíš se, takže to je ta plošina, úplně divný. Vidím.
A to jste náhodně před tady dva, že? Takže... Pyrodesi! Na tebou! Já jsem žil nahoru, mám to R-ko v ruce. Jste na tom R-ku, ne? Pomalu. On se úplně glitchuje, tyjo. Jo, a úplně jenom musíš luxusně přestat. Úplně luxusně. Snagger. Tak tam bychom spadili tak či tak. Úplně boom a teď tam. Víš co to je? To menu, jak úplně to menu začíná, ty si točíš do té díry. Jo. A to je úplně dobré, to se mi úplně líbí to řešení. Já teda ty písmena nemají úplně broken fyziku. Ale on je problém v tom menu, že si můžu dělat dolů, jenom nahoru. Jenom dolů. Si fakt chce, ale... Já chci vyrvat to F-ko. A ono to nejde. Pyro! No? Chytni se těch písmen. Chytni se mě. No, se držím. Musíš do menu. Jo, jdem do menu. Co se stane, když se to držíme a jdeme do menu? Já vůbec nevím. Menu. Aha. A teď jsme spadili tady. A to nějaké levely, ale to jsou pořád stejně, jako a postať a tam to končí. Nic víc. Zajímavý. Měl by být ten vánoční, aspoň to ukazovali. Na Steamu. Jo, a vánoční na to? Nec na to. Ani se doplero nemá žádné další levely navíc. No, Aztec. Tak to mě řekni. Nějaký ten Christmas level. A Google. Nebo že by teprve to měli přidat? Snad Christmas. Tak jdem zahrát na chvilku ten, dáme tě z toho těch lodí, ne? To bude v pohodě. Dáme se na to elektron, ta byla nejlepší. Jo, tak jo. Jaký chief. To se pravděpodobně dnes jen celou, ale hej. Nějaký ty achievementy jsi na mojich signu dneska, takže host. A jo, invite tě, Pyro, šňupí tě. Invite friends, Pyro, jak se jmenuješ? Pyro, jste divný jméno. Nápodobně. Problém s hydrou, jo? Já jsem na tom méně seré to, že tam mám jakože, že to je holčičí, že to je ženský rod. To mě seré trochu, a jen to pak podně jméno. Jo no, to je pravda. Nechci to všichni udělali, a že všichni mají mužský rod toho jména. Nějám ty mají ženský. Já tě ukrát, naučím kouzlo, jo? Víš, jak funguje elektřina náskrat? Já jsem to zapomněl tehdy úplně jenom. Tak. To jsem nečekal. Jak to odpálilo. To doprnele bylo. Hej, čip. Já jsem ale posedal strachy, jak mě to odjebalo. To mě baví. Ježišmarja, jste ty se asi úplně lekl? Ani ne. Ježiš, to bude úplně klidný achievement, ne vole? To udělá BOOOOO! A je to, pojď pro, teď na tom strš ty. Jo! Jak odletěl! To je dobrý, to se mi líbí úplně. Co mě znamená, pro, děláme experiment, jo? No. Pár kratilos je. A spojíme konce, ne, tady. To nejde. Ale dáme to, ten červený. Pro, chybí kabel. Jo, jsem si říkal. Dělal tu kuličku z toho. Nezajme se stane, že uděláme špatně ty barvy. Tak to skoro to je taky, ne? Já jsem super lekl, jak to vystřelil. Co jsi dělal? Že se dělal, ači meta bude pohoda, než to odjebe do říky. Jo, funguje to. Aha. Je to jedno. Já se to vypadl sama, nevím, co to bude dělat. By to mělo jít na opačnou stranu. Třeba, ale... Teď to je fáza 0, jak to jiná stejno. Teď byli jsou v reálu úplně stejný, ale... Pyro... Jsi tam nějaký zamotaný. Pyro, myslím, že nastal čas. Rozlučit se se mnou a mým životem. Důpady ty. Jsem si úplně zavrtím a odletím. Udělám experiment, co se tady udělám o dva na jednu. Uděláme to každý na jednu, úplně tenhle? Myslím, že zajímá. Tady ta asi nebude vodit. Co?
Tady ta skřínka asi nebude vodit. Ale bude. Všechno bude, když se chce. Tyjo, a to ti úplně bylo na postre. Nic. Stlamání. Ne. To není zdroj energie. A je to dobře promyšlené, to mě vůbec nenapadlo, že tohle se stane. Asi, že to bude prostě free, free. Aha. Oh. No a nevzmeš tu kravicu, nevzmeš tu baterku prost. Jo, jsem si zase klopat elektřinu. Kde je nějaká baterka? Tady to je všechno ve stíně. To byla nějaká baterka, ne? Byla až později, ne? Ne, teď. Parní stroje síly zdroje, tyhle to jdu bombu jsou krotým plastřem. A to je baterka, a jo. Au. jsem rytíř Jedi, Pyro. A ty jsi... Já tě probiju. Myslím, já jsem třeba na tom Clownfishi, on taky měl pouštět písniště, ale on to nějak nefunguje. Taky se trošku... To zní... Já si to pustit, vole! A to zní play. Pár nic. Bo to úplně dělá ignore. On mě prostě nechce vnímat. Oni to dneska Farkula Sulas? A proč Farkula Sulasovi nechal by toho být bot? Na reálném účtu. A je úplně divnej Farkula Sulas. Ne, no, nemá čas. Pro, nebudeš tomu věřit, ale... Sakra! Já odletěl. Co, na tu elektřinu? Jo. Já si byl tak lenin. Žmara, opět nepoznám ruky, nebo jsem debil jenom? Ty, já jsem debil. Chceme tady zabijet elektřinou, není to bezpečné, mamička říkala. Jestli když jdeš do zásuvky, mi mamička, by babička říkala, že jsem byl mladý. Je to baterku rychle! Jsi silák. Tak já. Dneska je kurburt. Ty ale já jdu jednou rukou tu tyčku, Pyro. Ber tu baterku, i ty kabely ideálně. Chci je urvat ze zástrečky, tak pojď. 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 Lol, jsem nevěděl. Když použijí na to tu tyčku, a spostejí si na to, tak on se zasekne ten čubík. Ber tu baterku, ber tu baterku! Beru baterku. Čekabeláš. Nepotřebujem, napojíme to přímo. Pyro, ale... Já se fakt líbí, to se mi fakt líbilo to řešení toho. Ber celý se kabelu, rychle, Pyro, berem, já beru ten červený, ty bereš ten zbylej, ten druhý fialový, prosím, hlavně vezme. Kámo, ten červený je delší než ten fialový, jsem si všiml. Už běžím. Čem nás jsou ty... Ten fialový kam asi dvojnásobně nebo trojnásobně delší. Chceš postavit, Pyro? A to zůstane, to je úplně broken. A jim otevři, a jo. Tak. To nesu, vole. Co dál? Pojď tu baterku na ten čudlík. Jo, co dělá tato věc? A jo, pošli, tak to ne. A já jsem to nechal ruku. Nesu si tu baterku, prosím, mapu. Nevím, ten ču... Vyště, my jsem to vezme... Pozabene... To nám nikdy nešlo, to si pamatuju, to nám vůbec nešlo. To je do video, tady jsou ty pojízdné auta, ty mám nejradši. Zase jdu. Jo, jede bomby! Swift, čau. Jak se vede? Virus. Au. Jsem tu. Tak jo. Berem baterku, dáme tu krabici. Hej, ono se to zabuchlo. Kde těch kabelů potřeba, stačí, tam jsou další kabely, ne už. Kabel jo, nevejdu se. Vejdu. Pyro, berem tady ampermetr. Nabijem tu druhou baterku. A mě víš co, víš proč já to chci udělat? My pak můžeme ušetřit. To je vybitá, jo, takže tohle nabiješ, prosím tě, Pyro. Já to dělám profesionálně, já říkám, že se funguje nabíječka, jo. Pyro, jestli to naučím, jo, že se používá nabíječka, no. Okej. Tady stačí, tak co mě zajímá, když ona je vybitá,
Že bys to přehodil, nebo co? Aha, když je vybitá, co není dá sečit kabel, co jenom debil. Jo, jako znám podobný případy, ale nevím, co přesně po tím myslíš. No, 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 já to nechci zapojit správně. Pojď, pojď, pirátě, naučím. Kam jsi, to byla šleha, kam jsi odletěl? To byla šleha, to že byla vybitá. Víš, že to je ta vybitá nebo ta nabitá? Pane, no, že já se teď jako bojím. Spiro, jak je? No teď jsi trochu jako elektrizován. Trošku jsem odletěl, i když je vybitá, prej. Teda si ho je vybitá. Nevím, měla by být snad ta tvoje, ne? No si jo, to jsem to byla těla jak prase. Ten druhý tam zapojí, to ještě ten druhý, no. Tak, máš to zapojený. Ještě tady to snipero. A prostě už jsme se poučili. Tak. Co je? A už to bude, už to bude, už to bude. A já, pero. Pero, víš, že jsme zkusili experimenty? To jsme tě zkoušeli. Jaký? Ale nemyslím, tady to znásilňování baterky, ale... Zapoj to do kříže. Oh, já mám boží nápad, ale úplně ten nejlepší, co jsi ho ti dostal. Co chceš? No, nic se nestane. Ty na tom jsi třeba elektrikář. Elektrikář to letí, ale... To teda. Teda si jednou je nabitá, já nevím, asi obě, co? Asi obě. Dobrý, takže asi tuhle tu necháme, tuhle savenem, to je boží. Tak. Nějaký běrný kabel, víš co? Na elektrizující zále. Oh, co než to dáme do generátoru, to je zábavnější. Víš co, na to stočíme nastartovat? To zapojíme, pak to nastartne a bude zábava. Když zapojíš to, prosím, je to složité, Piro, jo? První vezmeš tuhle tu fialovou a ty dáš do červené. Jo? Červu dáš do fialové. Tak to je tady dobrý, Swiffe. Tak ne, tak naopak. Mě ty barvy moc nejdu. Nevadí, hlavně aby to fungovalo. U motoru je to asi tak nějak jedno. Buď poběží na jednu nebo na druhou stranu. Ale Piro, zabavíte mu základ, takže to... Ono to nefunguje, co s tím děláš? Ty jsi elektrikář. Čau, já jsem dostal asi tři zkraty, jo. A proč to minulé nenapadlo udělat? Vy jste běželi, jak se... Jsme tam mohli otázat toho druhého, toho Endura, to byl otravný. Co můžeš pošit? Jo, to je fakt, no. Co? Jak profík jsem to zahrál, pep. Jsme mu mohli říct, ať to zapojí takhle, a pak by bodu letěl. Nejlepší, já jsem měl zkušel, třetru si do těch zásuvek. Dobrý, pohoda. Co se stane, když to píchnu sem? Já nevím, Piro, to odletíš. Do zdroje. Myslelý zdroj, co? Šup, Piro. Jo, to věřím, ne? Swiffe. Piro, postav se tady, tadle. No. Cože? Co se má stát? Ty, já to zapojil do benzínového generátoru. No, zatím nic se neděje. To je o ničem ten generátor, pustí k tomu. To je normální člověk, šup. Tak, si ho ani nenastartoval, tak co chceš? Aha. A jo. Jo, uděláme to vstadla, jo? Pustí k tomu. Co se tady krvtíš? Hej, ono to chcíplo. Ano, to má malý výkon, to je proto, ono to je... Pojď, Piro. Startu. Já že to je starší, že jsi nestartovat, ale... Ty asi nějak užíváš, Piro, to startování. To se aspoň... Tak. Ještě. Ještě. Tak co je? Startuj. Tak startuj. To pustí asi pak a zatáhnout, Piro. Šmara, Piro, ty nejšet funguje generátor.
Že to bude se tím zapojením, že to máme zapojené takhle. Ty co teďka? Možná. Jo, ty jsi to chcípnul. Tady víš co, to byl čistý strade, to nastartovalo. Se stalo, nevím, ale pyro, tato se zapojí kabely, jo? Kolikrát to bude ještě startovat? Si připadám jak patamat. Zapojte pyro, zapojte to správný kabelážní. Ne pyro, do červených fakt ne. Jsou tam dvě díry pyro, je to tak těžký zapojit. To zapaluju ty, já nemám startu generátor, který mi... Bez resistor, pak vybouchne, znáš to. Ty zapoješ a startuju pořád ten generátor. Jo, třeba nemá taku. Ber ty kabely, pyro. Prezadám si soutěž, jo? Jasný, svipe. Kdo z nás líp lítá? Je tak je nepříjemný na ty koukat. Hopla. Pyro, nesej na to, to auto musí ještě přežít. Já jsem běžet, když mohla, opět jsem Usain Bolt. Musí jo. Já jsem to chtěl zničit. Jo, já jsem dovést až do toho středu. Nebo já. Ach jo, i ten druhý kabel, prosím tě. Připa je líbí, je to úplně nejlepší, jak může zjípat ten generátor. Je to nejasné, co s tím máš dělat s tím autem, ale myslím, že to můžeš řešit po svém. Jo no, to jo. Že ten generátor je přímo určený, aby se dal s tím zvednout, to se mi fakt líbí. To už nesu kabely. Mám to dát pod bránu? No nemusíš, stačí s tím se podívat, jak profesionál zapojí obvody, jo? Tak, to dáš ty do toho voltmetru. No jasné, jsem celý já. Kabely! Kam jsi zmizel? Ty je to koplé jak kokot. Jo, trošku silou, no, jak jinak. Bohužel mu to nevyšlo, se odstřelil kolega sám. Já to bylo úmyslně, ale... Já jsem čili, co to stane, ale to vůbec nenapadlo, že to jde udělat. Si pamatuješ ne ze školy, vole. Že když je odpor storo nulový, tak je na 5 maximální a on to pak vybouchne. Jo. To bylo psych. Na mě, když dojde ke zkratu. Tak ne asi, my tady neděláme zkratu, my tady děláme jenom profesionální práce, zapojte tam pyro. Na lofase. Teď já to promůžem zvednout. Pořádně to zvedneme, ne pyro? Tak zvedej. Dokud baterky dá. Ale jsem ten vozík, pyro. Vozík vezmem sebou, ne? Tak vezmem, no. Já jdu pro něj. Asi to projede, pyro, doufám, že jo. No, uvidíme. Jo, ten tady tímhle tu věc. Projde to dět? Aha, jo. Pyro, je to složité uřídit? Tady v té hře je celé, jo. Hej! Ono mě to krvčí ruku. Pyro, tam zat. Nepyro, já vím, že ještě tu neřídíš moc často, ale teď ještě úplně příšerně. A oči, a to je ramen a sadem sodí epileptický záchvat. To projede. Dobrý, Pyro, zastav. Jo. Tak jeď. Myslím si, že těma dveřma projedeme, pyro. Šlapně na to! Počkej, chytám asi něco jiného. Ne! Ne, kam to pa... Co? Dobře, teďka, dopředu. Srmnej to. Jo, je to tady nějak, dobrý. Tak není. To je výkon. Není to tady nějak, zaseklo se. Zvedneš to? Pyro, šlapně na to teďka. Držím maximum, co můžu. on neprve se zasekl ve dveřích. Já jsem se zasekl mezi kolem. Co uvneme trochu? Neuzvednu.
Já se zase ve dveřích to kolo, takže musíme couhnout. Tak, tak. Někdo řídí tady musí. Co je? Teď už by to mělo jít dozadu. Předvěkni mě. Vyňáme takto, šup. Tak jeď. Ajde. Co je za problém? Měla jet pyro. Jsi plný výkon, pyro. Tady se opíráš pak otrám. Jo, teď. Ajde! Zaseklo mě to. Jo, máme ten vozík pyro? Máme. A co s ním chceš dál dělat? To já nevím. Neptej. Neptej, jo. Pyro? No. Jestli někdo psal, já o té baterce nic nevím. Ups! Já jsem tady zůstal! Chytí se to pro vás, se to pro vazu. Tak jo, no. Kterýho se chytáš? Počkej. Teď se chytám toho modrýho. Musíš pro jít dopředu? A jenom budeš pod tu bránu, tak si se ti sprčit pod bránou a já ti úplně budu tahat. Jo. Snažím se, snažím se. Dobrý, jsem tady. Nice, teďka pro, uděláme tady profíci. Ej, a to byl nejlepší věc, co jsme ti udělali. Dostali jsme to auto sem. Tak, teď to otočíme trochu tak. A balný tak! Ne, ne, kolo. Kolon? Ten tu není. Kolo mě málem přežvyklo. A no, co chceš? Postavíš se na ty liže, ne, jak profír? No, jdu tam. Chceš tam být ty pro? No, dobrý. To pyro, to je práce pro dospělé, že je tohleto. Pro profíky jedině. Jiný tvůj úkol, co jsi měl, jsem měl, kde se té dělnější strany, co? Chceš se dát desku? Tam se neudržíš jen tak. To je moc zubený. Pyro, zatáhneš za tohle tu páku, prosím tě. Pyro, tu páku zatáhneš, prosím tě, podržíš. Jo, jdu tam. Jsem chtěl to dát dolů. Pyro, nepodrž mi tu páku, jo? Jo, počkej chvilku. Nějak uletěl. Už tě jí držím. Nice. Už tady visím. Jo, vezmeš tu krabici, jo, a dáš to tam. Kam jsi zmizel? Pyro, plán B, plán B. To bylo přesně podle plánu, o tu krabici jsem chtěl přijít, víš co. Jsi ještě to teď nepochopil, ale já tu udělám tenhle hopla. Jo, vyšlo mi to, já jsem super lekl. Teď je pyro. 9, 5 minut. Jo, teď mám čas, ještě chvilku. Vidíš mě pyro? Ne, kam lezeš. A musím trochu víš. Tam asi nevylezeš. A pirot. Ty jsi, pyro, ty jsi pesimista, musím uznat. Ty co pustí? Ty jsi veliký pesimista. A co tam je? Že tam musíš vylíst. Já to chtěl si tak Indiana Jones, který se nebojí, ale který neumře na elektrický proud. Tak se tam vystřelil proudem. Tak. Hop. Pro něco tam děláš dole, ale... Tvé myšlenky o tom, jak fungují trafa, jsou naprosto špatné. Pyro, vidíš mě? Pyro, pojď se nahoru. Kde seš? A ještě trošku. Co to? Ano, Pyro, stoka velmi ta elektřina, ale hej, drž. Co tam děláš? Já, to co normálně dělají na kabelu z transformátoru. Koupu se. Jsme v Rusku, ne?
Jo, nejsme v Rusku snad? To je svobodná země, ne? Já jo, tak chyť tu krabici, nebo co to je. A mám to! Pěkně. A to je baterka, jo? Jo. Jo, vyčiv. Zloděj. jsem celý já, zloděj. Jsem to stihl, Pyro, jsem to v životě stihl. A teďka můžu dělat jinou věc. Pyro, chytneš se, já si tě chytnu a ty to tam strčíš. Jo, já bych chtěl vylíct na to. Jop. Pyro, pošej. Pyro, já si tě chytnu. Strč to tam, Pyro, strč to tam. Počkej. Jo, tak to nebylo dobrý. To bylo mimo plán. Že to ten kabel jenom. Ale probugli jsme kabel. Jsou detaily, Pyro. Fantazie je občas důležitější než kabel ve zdi. Pyro? Letíš se mnou? Jo! Není dobrý proti chlapů. My to máme tak plus baterk, my to máme tak 3 nebo 4 baterky. Ne, jenom 2. Oh, sorry, tam jsem vzal ta jedna baterka. Tamhle u zdi. A jo. Hej, a to super vybobil, viděl jsem, jak se super soupil na tom kabelu. Jo, viděl. Teď už se teď jistří. A ještě nějaký achievement na tom mapě nám chybí? Vůbec nevím, podle mě už ne. Podle mě mapu už máme full achievement. Fajn. Tím líp. Aztec, convertible ride, to musím udělat. To je, že se projedeš 50 metrů v dom v dumpstru. Takže když pojedeš 50 metrů v toho v popelnici. A tady nějaká popelnice je? Na tohle mapě zrovna ne, takže nic. Pyro, já jsem byl letět zpátky, znáš mě, ne? Zase se dejš vystřelit. On to vypadlo. O, se to nemusím to zapojit. Tak, už tam jde mě. Ty to se chytneš, tohle. Kam máš ještě takovou kolonost, kdybych se ještě nezažil. Ty jsi letec. Ty jsi viděl ten stožár, úplně si nepochopil. Ty jsi nevěděl, co se děje. Pyro, si musím být tak hodný a zapojíš tam ten druhý kabel? Jo, jdu tam to zapojit. Tak jako ke mně, víš co, znáš to. Nejprve ke mně, musíš. Jo, dobře. Já jsem říkají Batman. I am Batman! Fire! Kam jsi ho neletěl? Jdeš mi do sauny. Oh, to je tohle auto! Jo. Mám minutu. Asi už já nemám co. A, ještě mám minutku. Polka, tady se 10 vteřin stačí, jo ty. I am Batman! Ne, špatným synem, co? Kam jsi s ním jel? Kam s ním couveš? Počkej. Čekaj, jo, určíme si směr. Uhuhu, a trochu zapazíme po co ten. Jo, jeď. Necelej. Já se nabouhnal. Au. Co je? Nejedeš. Jeď? Hydro. Co je? Mu to spadilo nebo co? Jo, spadilo. Hydro zmlknul z čisté jasna. Co se mu asi stalo? Vypli mu internet, to se asi stalo. A jak bude pokračování, zase někdy jindy. Jo no, vypli mu internet, takže je prd. No. A já to teda zabelím, díky lidi, že jste tady byli, doufám, že vám i takovej stručnější návod na začátku pomůže. A dobrou noc, pokračování zase jindy. Asi... No.
nemůžu předem určit, možná pátek, možná neděli, možná až pondělí a nebo až ve středu, podle dostupnosti a času. Tak se mějte, dobro.